se to někomu nebude hodit. Jmenuje se to Podivné okolnosti přípravy rekonstrukce kuchyně v mateřské školce Zašová. Nikdo nepopírá nutnost rekonstrukce kuchyně a souvisejících prostor v zašovské mateřské školce, jenže okolnosti, za jakých bylo uspořádáno výběrové řízení na dodavatele, zhotovitele tohoto díla, jsou zarážející. Pomineme-li skutečnost, že v prosinci 2015 zastupitelstvo nejprve vyčlenilo na tuto akci 1,9 milionů, avšak na poslední dubnové schůzi bylo řečeno, že bude potřeba již 1,6 milionu, to je více než trojnásobek. Je zde celá řada dalších zvláštností, které soutěž mezi firmami o tuto zakázku, podstatně omezily. Obec zveřejnila výzvu k podání nabídek v průběhu 19. května a lhůta končila již dopoledne 30. května. Pokud odečteme dva víkendy, zbývá jen 6 pracovních dnů na zpracování nabídky, což je velmi málo. Jestliže je potřeba poptávat další specializované profese, jako je vzduchotechnika, elektroinstalace, výtah na jídlo, gastrozařízení a podobně. Pro firmu, která by byla partnerem pro obec ve smlouvě o dílo, jakožto generální dodavatel nebo zhotovitel. A proto, aby naší obci dokázali v této soutěži nabídnout zajímavou a přijatelnou cenu. Jenže další problém byl, že tuto výzvu vedení obce nechalo zveřejnit jen na stránkách naší obce a nikoliv na profilu zadavatele obce Zašová, což je jeden z jeho přece hlavních účelů, pro které byl založen, takže firmy hledají zakázky zejména na něm, či jsou o nich dokonce automaticky informovány. V tomto případě běžné firmy vlastně neměly možnost se o zakázce včas dozvědět a tudíž zpracovat zajímavou nabídku obsahující mimo nabídkový rozpočet množství nutných formálních dokumentů. To potvrzuje i fakt, že nabídku nakonec podaly jen dvě firmy, jak bylo zde řečeno, Epi Rožnov, kde je jednatelem, jestli se nepletu, manžel paní místostarostky, takže můžeme spekulovat o střetu zájmu. A druhá firma byla Mezl Janíček, čili obě to jsou firmy, které mají nějakou vazbu na Zašovou. Další firmy se o tom pravděpodobně nedozvěděly. Pomineme-li ty, co byly osloveny, jako snad Kobler, pokud vím, Radekov, možná ještě některá další. Jenže soutěž, kde nakonec soutěžili jen dva soutěžící, se již moc nedá nazvat soutěží. A jestli se má soutěžit o dílo za 6 milionů zdaní občanů Zašové, měla by taková soutěž vypadat opravdu jinak. To snad uznáte sami, ne? Na poslední schůzi zastupitelstva 12. dubna pan starosta zastával názor a jasně to tady říkal, že pokud to bude možné, to znamená, hygiena dovolí za určitých podmínek další provoz, bude se přimlouvat, aby tato rekonstrukce byla odložena na příští rok, jelikož byl sám překvapen z trojnásobného navýšení ceny rekonstrukce. Bylo také zmíněno, že ohledně vysoutěžené ceny bude svoláno mimořádné zastupitelstvo. Podívejte se do zápisu z minulého zasedání zastupitelstva v Dubnu. Pana starostu jsem v posledních dnech několikrát navštívil ohledně této záležitosti, ohledně tohoto projektu, řekl mu o podivných okolnostech této soutěže, a k mému překvapení nyní zastává zcela opačný názor, než který prezentoval na oné dubnové schůzi, čili posledním zasedání zastupitelstva obce. Ve výběrovém řízení nevidí problém, zakázku chce zadat letos a o mimořádné schůzi zastupitelstva neuvažuje. To se vlastně již stalo, jak řekl, já jsem to psal ještě, když nebyl znám jako úplně výsledek výběrového řízení. Jen doplním další zvláštnosti.
omezení vodní hranice záruční lhůty na 72 měsíců. Takto nastavenou hodnotou se přece obec zbytečně připravuje o to obdržet další záruky na dílo. To sebou nese přece menší případné výdaje na opravy z obecní kasy v budoucnu. Další stavební komise nebyla na prohlídce současných prostor, respektive stávajícího stavu kuchyně, přestože jsem na to apeloval, jakmile jsem se dozvěděl o vypsání soutěže toho 20. května. Mimochodem, ohledně stavební komise teda jako zasedala nakonec začátkem června, jestli se nepletu, nicméně tam její vlastně načasování bylo opravdu hodně zvláštní, protože jako ve stejné době zasedala rada obce, jo, nebo která už začala dříve, čili my jsme začali jednat na stavební komisi těsně nad polovičním počtu, jako tak jsme byli usnášení schopní a já jsem doufal, že ta rada, kterou si jako vedení obce svolalo, že skončí třeba v průběhu 15-20 minut a její vlastně tři členové, kteří, nebo dva plus, to znamená pan starosta a pan Těhán, kteří jako se účastní teda běžně stavebních komisí, že teda se dostaví na to jednání stavební komise a vlastně paní místostarostka Mikošková taky jako za náhrada vlastně za pana Mezla, který se od počátku jako těch komisí neúčastní. Nicméně to se nestalo, stavební komise jednala asi 2,5 hodiny a nikdo z nich, tady z těch třech lidí se nedostavil, kteří tam teda by měli být a jako je, to je přece dost zvláštní, čili neuskutečnilo se žádné jednání tady nad tímto projektem, ani jsme se jako stavební komise nešli podívat jako do prostor té školky, až prostě mi to umožnilo pan starosta následující dny, kdy jsem ho požádal, jestli tam teda můžu jít aspoň jako sám se podívat, za což mu teda děkuju, nicméně jako tím nechci omlouvat to, že to šlo dost mimo stavební komisi, jenom poznamenám, já to teda ještě dokončím, to jsem se zastavil jenom u té stavební komise, další, prosím vás, z těch zvláštností obec v zadávacích podmínkách nestanovila daný společný termín pro prohlídku kuchyně, tedy i posílil transparentnost hlediska, že dotazy a odpovědi slyší všechny firmy najednou a šetří čas jak ředitelky mateřské školky, tak případně pracovníka obecního úřadu, na rozdíl od toho případu, kdyby si sjednávala prohlídku prostor, stavby, každá firma samostatně. V informacích o zveřejněné zakázce nebyla nikde uvedena žádná přibližná hodnota v korunách. Uvádět přibližnou cenu je přitom běžnou zvyklostí a uchazečům to napomáhá v rozhodování v moři informací. Rozumíte, jestli je zakázka o předpokládané hodnotě 500 000, anebo je to, je, nebo to je 5 000 000, tak to je jako důvod pro to, jestli ta firma věnuje jako ten svůj čas přípravě zpracování nabídky do takové soutěže. Když to je třeba 500 000, tak řeknou, to pro nás nemá význam, ale kdyby tam byla uvedena teda ta hodnota přibližná 5-6 000, tak tu máme prostě nabídek, 5-10 nabídek a jako věřte, že může ta cena by byla někde jinde, čili já to nechápu. Nechápu prostě, pane starosto, vy jste v dubnu tvrdil něco, teď je to úplně jinak, jako jo. Jaká je to prostě na soutěž? Apeluju na pana Trčku, který je jako vedoucím, jestli se nepletu, šéfem kontrolního výboru, ať se nad tím jako pozastavuje. Honzo, děkuji, uděl si slovo do dlouho, já si myslím, že si nám řekl svůj názor. Já se k tomu asi nebudu vyjadřovat. Ale vyjádřete se, protože předtím se tvrdil něco jiného, jako že ta
A teďka je to úplně jinak, jako pane starosto, vyjádřete se k tomu, jak to mají občané rozumět. Občané tomu rozumí, nerozumíš tomu jenom ty. Já už jsem ti to vysvětloval osobně, jak jsi říkal, několikrát jsi mě navštívil, několikrát jsem ti to vysvětloval, ty si to bohužel vysvětlit nechat nechceš, proto to tady nebudu opakovat. Já jsem řekl, že ta cena je vysoká, že se budeme snažit, pokud to půjde, odložit do příštího roku. Odložit do příštího roku to nejde, to jsme zjišťovali. Cena se vysoutěžila potom nižší než byla v projektu. Řekl jsem, že mimořádné zastupitelstvo se svolá v případě, že bude možné to odložit. Možné odložit to nebylo, nebyl důvod svolávat mimořádné zastupitelstvo, protože nic bychom na tom mimořádném zastupitelstvu nevymysleli dalšího. Proto mimořádné zastupitelstvo svoláno nebylo, záruka 72 měsíců, ty tam máš spoustu bodů, záruka 72 měsíců si myslím, že je až na hlavu, nikdo nevíme, jestli firma bude za 72 měsíců existovat. Nemyslím si, že je špatně, když zakázky v Zašově realizují firmy, které mají na Zašově nějakou vazbu. Nevím, proč si to myslíš ty, já si naopak myslím, že to je spíš plus. Bylo to vyvěšené tak, jak stanovuje zákon, že na to byla krátká doba, to je pravda, nicméně dvě nabídky přišly, to není zase tak málo, teď jsme dělali hřbitovní zeď, která visela delší dobu, přišly tři nabídky. Firmy mají teďka práce dost, není takový zájem o ty zakázky pravděpodobně. Takže všechno proběhlo tak, jak má, nic jsme neušidili, já si myslím, že je prostě všechno v pořádku. Asi z mojej strany. Máme už nějaké vyjádření té hygieny, jak jsem tehdy zjistil, že vlastně vyjádření hygieny bylo z roku 2012, z kterého vlastně vzešla tady ta nutná rychlá rekonstrukce, jestli teda hygiena se nějak vyjádřila. Máme to vyjádření, které posílal Honza Bolek mailem zastupitelům Bělunkové, je to takové to obecné vyjádření. Že tam nejsou žádné body, kde by bylo vytčeno, že tam je špatně, kachličky, já nevím, co. Oni řekli, že kdyby tam měli jít a něco, to by to okamžitě začalo. Přesně tak, že to bylo? Myslím, že tam taky není na zavření. Aby to se vstalo. Myslím, že tam úplně není v havarijním stavě, jsem tam byla a ne. Jako jak říkáš, myslet si můžeme každý, co chceme, ale věc je stanovisko té hygieny. A dalo by se doplnit, pane, jsem teďka hledal fakt jako nějakou ten rozpočet na tu specifikaci té technologie, ale našel jsem pouze slepý rozpočet. Ano. Ale já myslím, že by to mělo být součástí smlouvy rozpočet technologie. Ale je tam, určitě. Není. No, jsem to hledal, je tam rozpočet. Jestli tam není, tak je to chyba. A je určitě součástí celého díla. Jo? No, takže Je tam jenom ve smlouvě tabulka, kde je za první etapu 1,5 milionu, za druhou etapu 400, ale jinak je tam rozpočet první etapy. Ne, součástí smlouvy už měla být příloha jako celý rozpočet. Tak jestli to tam Sabinka nedala, tak jako asi tak se omlouváme. Sabinka se asi Ale bylo tam i ta technologie. To jste možná viděli bílé. No. Možná bílé. Ne, to jsme viděli při té výběrové komisi. Já bych ještě k tomu mimořádnému zastupitelstvu řekl, že tehdy jsme se bavili o tom, že necháme zpracovat studii na kuchyni v základní škole a jestli by nebyla možná ta varianta, že by se ty kuchyně sloučily a nevyšlo by toto levnější. Tu studii jsem vám posílal a z té studie jasně vyšlo, že tady ta varianta de facto možná není. Jednak vyškladila ekonomický dráž a druhá, když jsme tam byli potom s tím panem na tu technologii, tak ten řekl, že ta kuchyň v té škole je tak malá, že by se tam nedalo, sám se dívil, že se tam vaří těch 400 jídel, že určitě by ten provoz tam nešel rozšířit. Dobře, takže... Pane starosto, já musím ještě reagovat na to, co byste řekl, protože se domnívám, že se to nepodalo úplně tak, jak to bylo. Vy jste řekl teďka vlastně, že vlastně nebylo možné pokračovat ve stávajícím provozu, že to byl ten důvod, proč se to výběrové, ta soutěž jako uskutečnila, čili, ale to nevylučuje to, že se mělo to mimořádné zastupitelstvo jako svolat. A co bychom tak vyřešili? Abyste informoval, že se teda k tomuto jako kroku přistoupilo. Ale rozumíte, protože předtím se zastupitelstvo rozešlo s něčím jiným, ale nicméně vy jste to řekl jenom velice obecně, že není možné, že vám bylo řečeno, že není možné pokračovat jako ve stávajícím stavem kuchyně. Nicméně, víte sám, vzpomeňte si dobře, já jsem po vás chtěl, ať mi teda dáte,
jako soupis těch připomínek z té hygieny. To jsem od vás obdržel jenom částečně a ústně a vy jste měl teda jednat jako s hygienou, za jakých podmínek nám to v podstatě oni jako povolí provozovat do dalšího roku, kdy se nám podaří udělat opravdovou soutěž. Toto prostě, to se nezlobte na mě, to je toto pseudosoutěž, jo? Tady, jestliže my nikdo nemáme záruku, že ty dvě firmy nejsou domluvené, to v podstatě ti lidi se znají, toto prostě není soutěž. To jsou tvoje, nezlob se na mě, to jsou tvoje fantasmagorie, já ti musím vzít už slovo, protože... Ale já chci dokončit, my dvě nabídky máme. Já se omlouvám a chci říct ještě tu hlavní věc. Prosím tě, omlouvám se. Jo, vy jste dali starosto, my jsme měli jako obdržet od hygieny prostě seznam věcí, které jim opravdu vadí a které jde operativně spravit. Bohužel toto... Ne, takový seznam věcí, které jdou operativně spravit, tam není takový. Je to špatné jako celek, protože tam chybí přípravna pro zeleninu, čištění syrové zeleniny. Není to tam oddělené, nevyhovuje to těm hygienickým požadavkům dnešní doby. Jedna se naše děcka, je to špatně tam a nebyla možná nějaká, teď jsem ti to vysvětlilo, že nebylo možné lokálně to na rok opravit bez nějakých větších zásahů. Proto jsme se rozhodli, že to uděláme celé už letos, protože jiná cesta nevede. Nicméně, pane starosto, určitě víte, co napsat do toho zápisu, že třeba jestli tě pověřují starostu, polujete, že třeba podepíše ten dodatek na tu druhou etapu, nebo co tam napsat. Já mám to usnesení, že budeme realizovat druhou etapu. To není usnesení, to byl předběžný příslib, jak to tady řekla Táně, ale myslím, že má s tím někdo problém. Já jsem chtěl říct, prosím vás... Prosím tě, já jsem ti nedal slovo! Že... Ne! Nezlob se na mě! Proč mi nechcete napadat to slovo? A mě něco Honzo, jednací řád dává každému vymocený prostor. Ty jsi ho přeskočil už několikrát, jsi ho převyšil. Nikdo ti neubírá to právo, ale respektuj, prosím tě, že tady je... Ale tak proč nechcete pro Boha slyšet? Ale související potěšení. A dokonce jsme to dostali písemně. Ale tohle jste ještě naslyšeli, ale chci říct další věc, pane Trčka, vás by to hlavně mělo zajímat. Bude, kontrolního bude. Tak to tam najdeš. Tak. Tak si říct, prosím vás, jenom to, že není velkou zvláštností, když investor, to znamená obec v našem případě, je schopná si některou část stavby jako objednat samostatně a v tomto případě by to mohlo být například i ta gastro zařízení té kuchyně. Čili bylo by vhodné ještě posečkat a obec by si měla informativně poptat firmy, které dodávají vysloveně tohle gastro zařízení, když už teda ta soutěž proběhla za takových jako podivných okolností, ať má alespoň srovnávací nabídku. Honzo, prosím tě, odebral jsem ti slovo, buď tak laskavý a buď ticho. Nebo opravdu už se neovládne. Slovo podivné okolnosti. Pojďme dál. Tak jdeme na další opravdu. Tak, finanční záležitosti máme dořešené, dostáváme se k bodu 4, majetkové záležitosti. Na minulém zasedání jsme schválili smlouvu s směnou smlouvu s panem Čáněm, Jirou Klopáčovou a Evou Civkovou. Bohužel došlo tady nedopatřením, pokud jste si to četli, vysvětlím, že katastrální úřad zjistil, že ta smlouva, tak jak jsme ji schválili, je špatně, neboť se jedná o směnu nemovitosti pouze mezi obcí Zašova a Františkem Čáněm a obcí Zašova a Hřivěkou Evou Cívkovou a nejedná se o směnu nemovitosti s paní Věrou Klopáčovou, neboť tato svůj pozemek nesměňuje s žádným pozemkem ve vlastnictví obce Zašova. Taktéž inženýr Pavel Čáň a pozemky v společném jmění Františka a Pavly Čáňových nejsou směňovány za pozemky obce Zašova. Tady konec citace. Já bych se vrátil ještě k tomu, co říkala Iveta na začátku, že nenašla tu parcelu v katastru, tak je to tady na tom geometrickém plánu, nebyla tam ta parcela, protože je vlastně vyměřená teďka nová. To je právě ta parcela přes ten pozemek těch Čáňů, kterou jakoby kupujeme teďka od nich.
proto není ještě na tom katastru zanesená. No a můžete nám vyhlasovat o něčem, co ještě není? No, oni to jinak zapisují, tak my to nevlastujeme, ale... To na základě právě vždycky se to tak dělá. To schválení to bude zapsáno. Když to nesmíme, ty parce nezapíšou. To bylo to samé u těch továřů, když jsme udělili ty parce, takže taky nejsou nikde zapsané na tom katastru, protože je to takové geometrický plán. Tak napíšeme dle návrhu. Ne, to máš nebo jak se řekne. Dle A teď je to darovací smlouva dobře? Teď už je to dobře. Takže navrhuji tím pádem, aby jsme hlasovali v unblock o bodu 4.1.4.2, protože tam jedním to rušíme a druhým to, vlastně narovnáváme ty vztahy. Takže 4.3. A 4.3 fakticky. Jo, ať se tady... Protože... No je spíš otázku, jestli to má někdo jiný názor, že je revokace. Tak jiný kluk by měl každý hlasovat. Já mám každý jiný názor, já jsem to řekla minule. Já si myslím, že obec byla určitě. Ty máš jiný názor, ale ke všem třem bodům, jakoby, že? Ne, k tomu zbytku prodeje té cesty, která je vlastně k tomu mostu. Tam se vlastně prodává komunikace. To tady na tom bylo na kamení, tak to je asi nevím. Tak to hlasují o všechny, no tak 4, 1, 2, 3, 4. Takže kdo je pro, aby zastupitelstvo obce schválilo revokaci usnesení bodu číslo 10/9 z 10. zasedání zastupitelstvo obce konaného dne 12.4.2016, kdo je pro? Další bod je teda 4.2. Kdo je pro, aby zastupitelstvo obce schválilo darovací smlouvu uzavřenou mezi paní Věrou Profáčovou, bytem Trhová, paseky číslo 498, Františkem a Pavlem Čáňovým, inženýrem Pavlem Čáním, všichni bytem Trhová, paseky číslo 124 a obci Zašova se sídlem Zašova číslo 36. Předmětem smlouvy je darování pozemku o celkové výměře 1092 m čtverečních vlastnictví paní Věry Profáčové, pana Františka Čáně, paní Pavla Čáňové, inženýra Pavla Čáně do vlastnictví obce Zašova. Kdo je pro? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kdo se zdržel? 1 a kdo je proti? Tak 1. Bod 4.3. Směnná smlouva. Kdo je pro, aby zastupitelstvo obce schválilo směnnou smlouvu uzavřenou mezi obcí Zašova se sídlem Zašova číslo 36 a Anželí pro obci v Kovou bytem Prhová paseky číslo 124. Předmětem smlouvy je převod pozemku parcelního čísla 1469/19 a 1472/11 o celkové výměře 2010 m čtverečních z vlastnictví obce Zašova do vlastnictví Lidovky Vecívkové s doplatkem ve výši 58 000 Kč a převod pozemku parcela číslo 1467/15 o výměře 338 m čtverečních z vlastnictví inženýrky Vecívkové do vlastnictví obce Zašova. Kdo je pro? Dle toho výměru? Dle geometrického plánu. Dle geometrického plánu. To tam prosím dopíšme. Dle geometrického plánu. Takže 1, 2, 3. Hlasují 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kdo se zdržel? A kdo 1 a 1. Dle geometrického plánu dopíšeme. Cítili toho usnesení. A o číslo toho geometrického plánu. Takže dál máme bod 4.4. Je to prodej části obecního pozemku parcelní číslo 1372 K.O. Zašova. Je to paní žádost paní Fajtové a pana Mariny. Je to tady ta slepá ulice. Vlastně kousek od těch řadovek, jak jsme se dívali teďka. Cesta k řadovým domům je tady. Tady jsou ty řadovky potom, které jsme řešili. Záměr teprve schválený. Tady to je to, co jsem citoval předtím, vlastně ten zákon, že je tam ta šířka toho prostranství je 8 metrů a při jednosměrném provozu, to je ze zákona 501/2006, vyhláška sbírky
je to tady ten požadavek na nejmenší šířku veřejného prostranství, jež součástí je pozemní komunikace s přistupňující pozemek rodinného domu 8 metrů. Při jednosměrném provozu se může zužít, tam ten pozemek naše za půl metru, bohužel tady toto je slepá ulice, takže jednosměrný provoz tady není. Takže pravděpodobně hlavně proto, jak stavební komise, tak rada ten odprodej nedoporučuje. Já nevím, o diskuze, jestli k tomu nějaká... Oni to tam mají nějak zahrazené, nebo to je... Ne, to mi prosím, mají plot a chcou v přikoměště. Oni mají svůj plot, tak vždycky... Není tam, tam ani plot. Vůbec nezahrazené. Není to něčeho podcené, jo? Ještě není obrubník. Tam je jenom obrubník a za ním už je prostě louka. Tady ta hranice to šatě vůbec to neseče, oni to sečou už živě roky. Tam je to zase. Co myslíš? Tady říkal Jožka, že ta hranice kopíruje ten asfalt, to je té cesty, že oni nemají nic, ale o tím, že cesta není, že široká určitě 8 metrů je, nevím, jestli kolik tam je, jestli to je těch 6, tak oni by to koupili celý ten pás. Ale když bychom zadávali asfalt, to se může otočit. Ne, oni by ten zelený pás. Ne, oni chcou koupit ten zelený pás jenom. Ale u čísla popisného 598 je asfalt až na hranici pozemku. No, no dobře, no to je. Ti nechci, ti nechci, oni chcou to, ti chcou koupit. Víš, tak to přece, když se podíváme na ten... Vpravo je Pavel Malina a tam dole to je prázdné, to má Boženka. Jako jasně, je to každého názor. Je to i ten, ta vyhláška asi to nedoporučuje, že nebo přímo zakazuje, takže... Bylo to v komisi výstavby a tam se to neporučilo a bylo to na radě, protože rada vlastně schvaluje záměry od prodeje a vyvěšuje se to na základě toho a rada to taky nedoporučila. Takže teď rozhodne zastupitelstvo, jestli o tom bude uvažovat a jestli schválí záměr od prodeje. Takže by to takhle vyselo a až na dalším zastupitelstvu by se schvaloval případný prodej. Je to takový trošku paradox té doby, protože oni, byť se o to celou dobu starají, tak si to jako jiní nezaplotili. Protože když si to zaplotili, tak s tím nemáme problém a prostě jim to odprodáme, že jo? No ne, ale však to je vždycky odkaz na narovnání jako nějaké... Když jste trochu vyčkali, že? Tady proto si myslím, že když se prodávají ty zaplocené pozemky za sníženou cenu, že to by mělo být opak. To není narovnávání vztahu, ale že v podstatě, když si někdo dělá nároky na něco navíc, tak nakonec ještě dopadne líp, než někdo jiný. To dělal poctivě. Já jenom, no, je to pravda, jak říká paní místostarostka, jakože si nic nezaplatili a že vlastně by doplatili jakoby na to, že dělají poctivě. Nevím, tady je dost mladých, takže třeba ani neví tu historii toho. Ten celý, to zahumení, co jsou tam tady ty domky, tak to patřilo jejich babičce. Byli přinuceni v minulém režimu, tak jak i ostatní. Buď si tam teda postaví, že, anebo prostě se to rozprodá na rodinné domky. Takže si tam ty děcka začaly stavět, no a ještě jim tam bylo navíc udělána ta cesta, no a teďka to víte, že se tam to, že si to tam sečou a udržují, takže vlastně dělají jakoby na svém, ale ne na svém, protože to byla udělána tam ta cesta, že a je to vlastně jejich, ale už jim to bylo teda vzité na tu cestu a teďka. Takže jako si myslím, že nic mi potom není, ale jsem soused, který to tam zná od dětství a vím, jak to bylo, takže jako, pokud by to chtěli, tak bych se přimlouvala za to, aby asi tady měli taky být, no. Je to určitě. Já si osobně myslím, že když je to ta slepá ulice a zůstal by tam přes za půl metru průjezd, těžko říct, vím, že teďka už tam ty auta parkujou, pokud oni by si to pak zaplotili na té hranici té cesty, teď auta to zůstanou stát nějaké už, tady stojí na té straně, pak tady se postaví na druhé, nebo to oni tam ty auta tam stojí teď už jenom na jedné straně, protože ve chvíli, kdy se tam otevřela, nebo dostavila ta stavba od toho Jardy Mezla a tam ty příští nájemníci dva,
tak už teď všechny auta stojí nalevo, jenom protože se tam projíždí, hej? Takže všechny auta stojí na jedné straně, na druhé straně se projíždí, buď tam nebo zpátky. Je fakt, že na konci té slepé ulice není ani točná, což jako když se stavila slepá ulice, tak to měla, samozřejmě s tím se mělo počítat, že se tam má otočit možnost, což nemá. No, takže tam každý pěkně musí souhlasit. No tak ale to už je, a to už je ale soukromé. Tam už tam je brána a tam jaksi už... Tak každé auto v podstatě, jestli to jako jsou vlastníci těch aut v těch domcích, no, tak by si to auto měl stát na svém pozemku. Víme, jak to chodí, kolik lidí parkuje, kde přijde. Nákladňáky nám parkuje. Já nevím, jestli třeba nájem, když Štěpán to tady měl nájem s tím, že to oni si to jsou oplotí, takže nic na to neřešil, jestli... Tak Pavel možná uvažuje o oplocení, no, Boženka tak ta bývá naproti, vlastně na to ještě nemá ani tam. Když děláme plot na kraji cesty, tak není kde rozmět sníh, že třeba? No tak zaslužíš ještě cestu, když na kde to nemá. A jestli oni to udržují a nechtějí to udržovat, tak zase třeba obec už ty veřejné ploty jako udržuje v takové míře, že? Takže asi není problém udělat ještě i tady tohle. Rád bych šel vstříc, ale tak by to asi zužovat i ta vyhláška prostě. Nejmenší je už součástí. Prostě to vám nedovolí. Asi když jsme to přestoupili, tak nám do hlavy nutrné, ale... Je otázka, jestli všechny cesty Zašové splňují to ty podmínky. Určitě nesplňují. To bych strašně rád věděl. Ale uměla to rušit. To určitě nesplňují. Polovina cesta. Tak já nechám asi hlasovat. Takže kdo je pro, aby zastupitelstvo obce schválilo záměr od prodeje části obecní parcely číslo 1372 v KU Zašova? Kdo je pro? Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6. A kdo se zdržel? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak tu máme bod 4, 4. Ještě počkejme, proti těch 6 mám 4, kdo je všechno proti? Jarda, tam pan Pupa. Aby dva. No tak to je 5, ale ne? Takže ne 6 za 6. Tak jsem špatně počítal. Takže to musou být 5. Takže 5 a 7, takže buď. Ne, buď, já jsem byla proti, se omlouvám. Jo, jo, takže a, jo, tak teď se omlouvám, že jsem tady začítala dalšího bodu. Proti, se omlouvám. Tak to bylo na kameře, že tady první. Takže další bod 4-5 máme žádost paní Pavly Hegerové. Tady na odkup části parcel 1760/3. Tady ta žádost už byla několikrát. Jak v radě nevymyslí zastupitelstvu asi teda ano. Pozemek od hospodaře je Valašské zemědělské obchodní družstvo. Vlastně komise vystavení rada obce rozprodej nedoporučuje. Jestli chcete někdo k tomu nějakou diskuzi. Můj názor na to je ten, že dokud toho hospodaře družstvo, tak je to tam na tom uděláno. Kdo ten pozemek jako dneska udělal na? Družstvo. Družstvo, jo. Jestli není žádná diskuze, tak nechám hlasovat. Ale na tom v té žádosti píše, že to on nějak ne, mají tam zvířata, píše to takhle, ne, žádost. Že měl milosti. Měl měli tady píše, měl milosti. No, používali jako poslední. Nechám hlasovat. Jo? Kdo je pro, aby zastupitelstvo obce schválilo záměr od prodeje části obecní parcely 1760/3? Kdo je pro? Nikdo. Kdo je proti? Zdržel se někdo? Zdržel, takže všichni proti. Po 4-6 půlkolovní.
Žádost manželů Františka a Moniky Konkolových žádají část obecního pozemku 1534/4. Jo, to je v té lokalitě za Němcem a je to část vlastně tady toho suchého příkopu, který sbírá vodu z krajiny okolo a jak tady píše. Se tam schválně nechával, aby to vlastně bylo přístupné. A navíc vlastně to tam musí zůstat jakoby zatravněné a přístupné. Je to vlastně průtočné pro tu vodu. Ano. A co tam jako dneska je? Dneska je tam taková hůž. Když prší hodně, tak to tam sbírá vlastně vodu a je to odvodněné, tam myslím si přímo do kanalizace. Právě tím ocasem, jak to mají tam zašrafované, tak tam to je někde napojené do kanalizace. Nebo je potom problém, když se jim to prodá, kdyby jako toto, že si začnou stěžovat, že tam vytekají voda z nějakých pozemků, že se tam otvoří možná. Myslím, že to je volné, že tam se můžou otvořit dětská hra. Navíc jakoby v minulosti už to žádali tady Matulovi a Fuskovi, taky se jim to neodprodalo, tak by to byl precedens teďka, kdyby jedním to neprodali a druhým ne. Navíc Radim Matulo ještě řekl, že se domluví nějak s těma sousedama, že by si to třeba vzali do nájmu, protože a nějak se tam o to starali, udržovali to a že z něčím přijde ten Radim. Takže bych to neodprodal. Prosím tě, a co to tam je za ten pásek, jak je využívání, nebo co to je za pozemek? To je chodník tam? To jsme tam, panička řekla teď, že to tam zůstalo jako přístupový. To se tam jako nechalo schválně, aby tam byl přístup k té komunikaci. A co to tam někdo nezaplatí zase? Kým by to bylo? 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 Takže jo, dám hlasovat. Kdo je pro, aby zastupitelstvo obce schválilo záměr odprodeje části obecní parcely číslo 1534 K. Zašova. Kdo je pro? Nikdo? Kdo se... Nevím, co se říká první. Proti. Kdo je proti? Tak, zdržel se někdo? Nezdržel, takže... Zároveň tam možná dejte poznámku, jestli teda měli zájem o ten pronájem, aby se vstoupil nějaký jednání. Děkuji, prosím tě. Jo, děkuji. Pardon, jsem. Jsi říkal poznámku, jak tam dáme. Ať vstoupíte v jednání o tím s tím nájem, ať se to někdy vyvolá. To bych tam ale nesal. To nás netlačí, tam není nic. To je... Ještě to netlačí, to je spíš o udržbě toho pozemku, že jo? Protože... Ale díky se stejně, vůbec tam si ten celou... Ten pozemek je až tady nahoru celé. Celé to 1534. Takže vůbec jenom se tam sekáme. Tak tady bude se zajímit, tak mě přijde přesně. A když jsem to aby mu tam rozstoupila, co to usi. Tady jsme tam na krence 10. Dobrá, takže máme bylo 47, je to... Zase kupní smlouva, prodej obecního pozemku parcela číslo 123 z obce panu Pavlu Mahavicovi. Příloha, tady je ta mapka, která to je vlastně ta parcela, je na vrchu zase pana Mahavici, kousek od skály. Pozemek byl připlocen k rodinnému domku, číslo popisně 206, jehož vlastníci jsou rodiče žadatel. Záměr do prodeje byl schválen radou obce, zveřejněn na úřední desce. Vzhledem k tomu, že se jedná o přihrazený pozemek před digitalizací, doporučuje rada odprodat pozemek za cenu ve vyšší 100 korun, čili 43 600 by to bylo. Proč tady toto taky neprošlo třeba stavební komisi, proč ten les, to je vlastně lesní pozemek, proč prodáváme les? Jako, dali si žádost? Dali si žádost? Žádají oni nebo to chceme my, nebo jako jak máš teď parcela, to je 500 metrů. Však vůbec oslovovala, ne, lidi zaplocené pozemky. Pani Prasličáková, vlastně jsme, protože takových zaplocených pozemků je víc, které jsou obecní, takže my jsme obesílali všechny tady ty lidi, u kterých to bylo známé, že mají ten obecní pozemek zaplocený. A co povodí? Co povodí? Máš tady hnedka, jak tam bylo vždycky povodně, jaká údržba nebo jak přístup, jak my se srovnáme s tím, že tam je evidenci lesa.
Jako já, jo, mě tady do toho úplně... Je fakt, že jsem si nevšiml, že je to lesní pozemek a že dneska na to vlastně upozorním a... Já bych je nechal, ať si zlegalizují to oplocení, ať si zlegalizují ty stavby a pak by se mělo jedno. Když si oplocení zlegalizovat nemůžou, když to mají na našem pozemku. Jo, páče. Oni jsou... Dobře, ale mají tam ty stavby, jako já to já říkal, nebo něco, jo? Čili my vlastně prodáváme něco... No dobře, a ty stavby, co tam na tom našem pozemku dělají? A za stovku. A za stovku. Vlastně jim prodáváme stavby. Za stovku. My prodáváme lesní prodáváme. Část je ty stavby, které tam má, tak má na, částečně i na našem pozemku. Takže to je to jako vlastně. On tam má černé stavby? Jistě. Tak ty jsou na obecním pozemku. To je tady ono prostě, jak to říče, to ne? No, vlastně tam vytěžil, že? Všechno. Tak já si myslím, že může být problém, že u toho lesa budeme muset udělat odhad. Tak odstřel, protože jak tam přijde odhad, tak prostě tam bude problém. Protože tam odhad dřeva, přijde, tam je dřeva. Prostě řekne, že to úplně funguje. To je lesní pozemek, ale ten les tam vlastně fakticky není. No. Ale jako katastru je to lesní pozemek. Ano, ano, katastru je to lesní, ale jinak je tam, no, to tam má celé vydlážděné. No to my víme, no, ale my neprodáváme stavební parcelu, ale my prodáváme oficiálně podle katastru lesní pozemek. Když ten les tam je, nebo není, to už je druhá. Kdybychom chtěli tu lesní udělat na lesní, tak musíme zaplatit vynětí z lesního půdního fondu, což je za 70 Kč za metr. Já si kredit vám zaplatíme, tak podle mě lepší prodat výjim, tak si s tím dělají. Ale otázku, jestli vůbec bylo. Ale to nějaký pozici, jako? Ale my tam musíme dělat na vlastní, jo? No jasné, či jestli chci zrušit, no ano. To, no, to chceme zrušit les? No. Když jsem dělal změnu kultury, tak musím vynětí z podílacího fondu. To navrc mi se musel korun, jako já vím, že třeba v loni se prodávalo panu Špurkovi, ten chtěl vlastně přes ten náš lesík tam, toto, tam chtěl si odkoupit les. To je všechno zpátečná, to je dobré. Ano. Ten les je vyasfaltován, je to zároveň. Ten moderní jada zpátečná. Ten pana dole, 119, tak ten je jeho. Ale to neexistuje v katastru. On není zapsaný. Jo, ale parcela je jeho. Není zapsaný, to je vidět. A ten barák neexistuje, to je na černou. Není zaměřený, to je vidět. A navíc to dají nějaký kaža. To je ještě. No, jsme, já si, že tady ta parcela dlouho jsme se jim bavili a že nevědělo se, co smí a opravdu, že to takhle si mysleli, že pan Lavica nepřistoupí ani na tu stovku za metr, že to budeme muset řešit, nevím jak, ale souhlasil s tou stovkou a přišlo mi to jakési řešení, je to... Tady ten člověk na tom asi vydělá. No? Otázka je, kolik budeme se platit za ten lesní pozemek, za to vynětí z toho lesa. Nevím. To už bude, ale potom v tom džimu to prodáme. Tak je otázka, jestli je to nutné, nebo to nutné není. To vynětí z toho, no? Jo, a co povodí, nebo to neptalo se na povodí, jak povodí, co se na to dívají? Oni tam z té strany nemají ani výjezd. No tak ta už nemá stejně, nemáme nikde, jako povodí nemá. Já ji vlastně se řešil tehdy ta lávka vedle toho mostu Jurníkového. Jo, a tam se to musí vlastně všechno zúžit, protože tam už je udělaný teďka ten plot. Jo. No, já to ale vidím tak, že když to teďka ne, když mu to neprodáme, tak v podstatě se s tím nedomluvíme na ničem. Jo, a teď je otázka, jestli těch 40 tisíc, které za to jsou, jako... Zručit stavby, aby se no, přesně tak, že my tady uvažujeme, vlastně se uvažuje v projektu nějaká lávka a tady je to hodně zúžené, jo, přitom je toto vlastně ještě pozemek náš. Obecný, jo, ale až tady má, to krásně by to šce. Ale tam má ten plot s tou porostičkou, že? No, si to jako dovoluje. A obecním si postavit to, co je zůstalo. Kovářovi taky musí zrušit. No tak měli by, no, asi, jak to dopadlo, to samozřejmě nebo, že jo, no, jasný. Tak tam by znamenalo odstranit všechny černé stavby, že, a vysadit les. No. Já nevím, proč tam mohlo vlastně, jak tam, už to pošetřuješ. Není tam moc velké náklady, tam nemám. Na údržbu a lání, že jsi problém s kůrovcem. A není tam problém s kůrovcem. Nevím. Nechám hlasovat asi, protože... A je udělá nám vůbec někdo odhad, protože já ten les budeme muset odhad. Udělá nám někdo odhad na to? A my ho budeme muset mít, jestli si teďka protože když se prodává les, tak musí být vždycky výhodný.
fyzická osoba, jo, to není jak třeba samozřejmá zahrada, trvalý trvní porost, orná půda, to je tabulkově, ale lesní pozemek musí vždycky odhodnout, jaká tam je bonita, co tam je za skladba, udělání to na tohle. Ale tak stejně se odhad dělá v dělí pozemek a porost. No, takže je to bez lesy a tak udělám ocení pozemek, ale jsme byli oceněni v dělám hrabenení. Ale udělám to dělat. Já si myslím, že asi neřeší se to už nějak to, protože mě volal už někdo kvůli tomu pozemku za, jenom lesu vlastně na tom dětském hřišti, že dělá od dětí. Kdo dělá od dětí? No já teď jsem zapomněl jméno, ale volal mi včera na předčerečky. Jo, ale my jsme se s Staňkou bavili, že jestli tam chceme to dětské hřiště, no. A ten les tam fakticky není. No, takže jsem dělal, no, no, ale říkám, jestli se neřeší ani nějak. Ne, to bylo s tím dětským hřištěm. Jako já to řeknu jinak, já bych zase byl pro to prodat, protože teoreticky my jsme ze zákona povinni do 2 let zalesnit každou hodinu, jinak je z toho pruser, jo, máme, můžeme za to dostat nějakou pokutu, to takto zalesněné nemáme. Prodat, ale za cenu stavení. Ale tak potom teda by to mělo být stavení pozemek je kolik, 600 Kč. A jak vysvětlíš, když si podadal někomu jinému zahradu zase, která je součástí taky úplně toho baráku? To třeba nahoře tím matním koním. Jo, a to je přímo. To je vlastně úplně stejný příklad. A to je taky přímo. Někdo taky součástí zahrady a taky se to přiklopí. Ale nemají tam stavby žádné, jo? Či nemovitosti. A tady na tomto pozemku prostě jednak je to oplocené. A v dalším případě tam už dneska stojí nějaké nemovitosti. Tak máme další takové případy. Na Rakovem přece taky, jako prodávám, tež tam mají kůlny na dřevo a to taky na obecní. Já vím, že to je jako to, no, ale jakože to je podobné, jakože. Já jsem teda pro, ať se toho zbavíme za včasu, než to bude mít pluse ještě my, jako. Já si taky myslím, že pokud to bude mít prostě odpovědí, ale nejenom za 100. Já bych nejradši nesouhlasila, ale asi budu souhlasit. A nebude nám ten cípek potom teda chybět na ten mostek třeba? Bude. Tak, no, tak si tam to posune ten most. Jako... Ne, nevím, kdo ho dokáže dohnit, aby posunul pocenče. Tak tam se jedná asi o ten poslední díl toho jeho plotu, kde končí ten pocenček. No, tak... Jak dlouhá je tady toto historie? Je to podle mě dlouhá. Ono to začal postupně plíživě obsazovat. Já jsem překvapený, že to přistoupil ten obce, protože se tam tady pár No dobře, ale jako logicky, jako, co se práva týče, tak je to značně právo. To znamená, že narovnáváme křivdy, nebo respektive narovnáváme teď nějaký stav, který je, a myslím si, že jako udělat kompromis, jako, že teda my ti to teda prodáme, dobře, pojďme licitovat o ceně, ale uvěř nám tam metr jako z rohu, tak to jako přece by snad nemusel být taky problém. No. To skoro by to vyšlo to dělení toho lesního pozemku, že? Tak dělení nerozdělí lesní pozemek na menší plochu než 500 metrů, jako, nebo kolik, teď nevím přesně. Takže to výjimky, no. Jakoby, no, to lesní pozemek. No, tak to je přece kraj odříznout to. Oni se vyjadřují dělení lesního. Ty musíš ano, dělení lesního pozemku a městský úřad metřík nedá menší dělení a teď nechci kecat ty metry, ale je to určitě tisíce metrů. Ale tak když to ten pozemek má 450, už sám musel. Když v rámci prodeje může, jako možná. Jo, jestli ten pozemek můžeš obhospodařovat, ne, to dělení, ten souhlas s tím dělením souvisí s... Ano, s obhospodařením na tom, ano, že se na menších tým nedá, nevím, co by na to řekli, jo. A za zabit, my jsme dělali vynětí na celý pozemek, to je... Ne, to je tam metry, co potřebujeme na ten mostek a chodník případně, jako z toho kraje, No, možnost prostě to zkusit hoběřit a opravdu tam nechat 3 metry nebo nekolik. Tak to ještě možná teďka neprodávala a zkusili bychom ještě jedna dohodně toho přesunutí. Ale to bych v tom případě už viděla, že by se to ještě, ten podnik je tam velice nepříjemný, protože výškově nevycházel, tam bylo k tomu jeho plotu kousek a je to tam hodně svažité. Zimně je to docela problém, takže bych to viděla, že by se to kousek posunulo, aby to se mohlo vyrovnat.
když už by se stejně posouval plot, že? No, ale kolik tady jde zpátky? Spát tam je takový katastrofální, že tam se nedá udělat. O tom mluvím. Akorát, že na ten mostek nám stačí mu dát jedno plotu. A když se uvažím, jestli třeba z toho vystavu toho mostku a toho chodníku? Vyřizujeme v podstatě teďka projekt pro stavební povolení. Máme to v letošním rozpočtu, vlastně celou tu akci, ale tam ten mostek se jakoby této parcele nedotýká. Jo, on jde tam v tom zúženém místě z toho našeho chodníku. Tak co, tak odložíme to teda ještě, že bychom teďka nehlasovali a zkusili. Už až budeme vědět, já si myslím, jak dopadne tady ta věc jako s tím chodníkem, kolik vlastně budeme toho pozemku potřebovat na ten chodník a ten mostek. No a podle toho potom. Tam je to, a samozřejmě ještě další věc. On se teďka projekt tam se přizpůsobil tomu, co teďka stávajícímu stavu. Jo, ale... Dobře, tak projekt můžeme změnit, ale prostě jestli to víme, že to je náš pozemek, tak prostě ten požadavek z naší strany může vzejít, jako jo, že jsme schopni jo, rozšířit, nebo tam navíc ten chodník prostě, včetně toho mostku a toho. Jo, takže nebudeme teďka nic spalovat. Zkusíme jednat ještě s projektem. Jo, no a druhá otázka je cena. Však tomu konce natílí, myslím, až potom nebo něco, jo? Jestli by to bylo až v té další fázi. Akorát ještě jeden problém, že my teď děláme nový hospodářský plán na dalších 10 roků a chtělo by to, aby to bylo vyřešené letos, ať protože pak tam ta práce tam dalších 10 roků bude figurovat. Ten plán se dělá na další zase další život nějaký termín. No já říkám, však já to máme čas ještě do konce roku. Tak to je časově, jak to dlouho může trvat, jo? Ten projektantový. No ale projektantový, ale... Počítám, že za půl roku to mám to. Jak dlouho se táhne plot míčolu, jako zbourání nějakého plotu a tady, to bude to samé, to budou roky. Zbourání plotu míčolu, tam se nemůžou dohodnout prostě, no. Ale jestli oni se nebudou, tak záleží zeptat se, že my si zeptu. No ten lesík už máš evidenci, jak dlouho. No. Ne, tak já jsem to ani nevěděl třeba o tomhle sebrně, když se podíváš na mapu, tak ho tam nenajdeš, jakoby jo, to je tak mrňavá ploška, jako ohledně lesu. Pod Špůrkama je taky les. No, však to tam bylo všude, Metro Vjezd a to, a co se tam, no. Pod Špůrkama? No, to je před tím mostem. Já jsem takové zbytkové parcely někde lesa, to by se teoreticky mělo asi všecko vyřešit, toto by se mělo vyřešit, protože... Tam bylo ta ústa uši, to je za lesy. Bez hlasování. Takže bez hlasování a zkusíme jednat s projektantem. No tak je tady u toho bodu nebude hlasovat. Bod 4.8, Nohavicový, zase žádost o odprodej. Počkejte smlouva. Je to 161 metrů čtverečních, jedná se o přihrazený pozemek před digitalizací, rada doporučuje prodat za cenu 100 korun za metr čtvereční. No já bych to teďka nedělala, když nevíme, co tam bude s těma dalšíma pozemkama. No tam je další posun. Tam je sice pravda, že tam máme problém jeden čtvereček, víceméně, jak je ta, tak to je Nohavicu, nebo koho je to, ne, to je těch, jak oni se jmenují pod ním. Tam je nějaký Tomáš, Marek, no, takže ten vlastně má i tu, a on to má až do toho prostoru. No, je to přerušené. Tam je máš tu pasičku, tam je to vlastně přerušené to naše vlastnictví. No a však já vím, že oni všichni souhlasí s tím odprodejem. Souhlasí? Jo, tady je jediný dlouhý problém někoho mapu. Skočkový. Skočkový. A to tady už máme? Ne, ty tam nejsou. Skočkový tam nejsou. Ne, to není, ne. Tam nejsou ty ostatní parcely. A ti ostatní tu jsou? Nevím, jestli jsou tam už všichni, nejsou. Tak to bych mohlo řešit asi nevím. Jenom nebo tři tam jsou. Nejsou právě všetci, no nevím, proč to je. Takže no, ale to je, nemám co dělat pokud. To byste měl dělat na nás. Tak co, odložíme všechny a právě všetci, ne? Víte, ještě mě no, to bych to zkočkovat. Proč to vlastně není na jedenkrát, protože tam je problém. Někteří ti lidé nemají tu částku, nejsou schopni zaplatit jednorazově, takže jsme se domluvili, že bychom vystavili nějaký splátkový kalendář. No, tak to je možné udělat až potom, ne? Jako, ale tím pádem to potom třeba schválí naraz. Takže chceš to, že bychom to nechali potom na jedenkrát? No a vy jste oslovovali, nebo jste se tady jenom těch z Rakového?
Ze Stračky jste se nepadli ty druhé strany? Tady jsme se jeli té druhé strany, první jsme to nabídli těmto, oni první se bránili, že to nechcou prostě kupovat za ty peníze, že to nepožilo. Tak jsme vlastně řekli na té druhé straně, že by tam možnost byla toho odkoupení, že jsme to vyhlásili a oni už potom víceméně, když zjistili, že by prostě se to mohli o to přijít, tak řekli, že si to odkoupí a nakonec jsme i tu cenu jako by si uvážili nějak, že to je, ta cena je jednotná, tu stovku za metr a kromě těch skočků, a tam je ta stanka říkala, že tím s tím mají. Který je ten skoček, on je tam, jak je tam níž, takže? On je na Mírkem, že? Na Mírkem kolečku, ano. A Mírek je ten dole? Je to to, že? Nebo to to? No, to ještě ten níž? Ještě níž. Bartasová, ta je jinde. Bartasová je jinde, ta je na to pohoří. Bartasová hubová, to je pohoří. Toto nedělá na nic. Takže bod 4, 8 nebude teda hlasování a 4, 10. 10. A 4, 9 teda Bartasový. To nedělá na to pohoří. No, je to takhle celá. Není na to stanku, ne? Ano, pod pšenicou ještě. No, stanka je těch 409. Pšenicový 408. 408, ano, tak tady by asi neměl být problém, to je taková samo cena parcela. Cena 100 korun za metr. Jo, tak nechám hlasovat. Kdo je pro, aby zastupitelstvo obce schválilo kupní smlouvu mezi obcí Zašova a paní Ilonu Bartasovou a paní Anešku Hubovou, objednitem Zašova číslo 407, předmětem smlouvy je prodej obecního pozemku parcelního čísla 717/2 o výměře 92 m čtverečních za cenu 9200 Kč do podílu vlastnictví Ilony Bartasové a Anešky Hubové. Kdo je pro? Tak, někdo proti, zdržel se? Ne, všichni zvolili. Tak do 4.10 teda bude bez usnesení, necháváme a pak máme paní Boženu Topánkovou zase 2009/19 a to je dolů na Luhách. Ještě musím si počítat pod tím chodníkem, jestli si to dobře pamatuju. Chodník na Luhách, parcela. Pozemek bude vykoupen za cenu 50 Kč na čtvereční. Je to 141 metrů čtvereční. A kde to prosím ty jeli? Je to na Luhách pod tím chodníkem, vykup pozemku pod místní komunikací a chodníkem na Luhách. Tady to je cesta, to zasahuje vlastně cesta, to zasahuje tady do cesty, jo, tady ten pozemek mám. A to je cesta, ale vlastně v cestě. Před Halašturem, před... Kritické nedostatky.
Musíme to hledat. Zastupitelstvo obce schválilo kupní smlouvu zavřenou mezi paní Boženou Upálkovou, Vítem Valašské Mezříčí, důstojník 221 obci Zašová se sídlem Zašové číslo 36. Předmětem smlouvy je výkup pozemku parcelního čísla 2009/19 na poměře 141 metrů čtverečních z vlastnictví paní Boženy Upálkovou do vlastnictví obce Zašová za cenu ve výši 7050 Kč. Kdo je pro? Někdo proti? Zdržel se? Takže tímto jsme vyčerpali tady ty body a máme tu vodu různé, kterém jsem chtěl probrat vlastně klášter, situaci toho kláštera. Pozval jsem pana Jitkošilčíka, který tam zaměřoval teďka ty budovy, už ty budovy klášterní, cihlovou budovu odprezentoval na nějaké takové zkusce, kterou jsme měli s některými z vás, kdo jste přišli na to zastupitelstvo a s některými zainteresoval na téma, jako je Jožka Krupa, Vanhanář a tak. Protože vzhledem časové tísní už jsem tu pracovní zkusku nebyl schopný zvolat, takže jsem si řekl, že možná by bylo fajn, kdyby ta přišel na to zastupitelstvo a řekl nám k tomu pár slov a něco prezentoval. Ty máš to nějak? Já to zkusím. My to teda přepojíme, tak chvíločku. Jen. Yeah.
Prosím vás, vlastně mají jeden bod ještě, než se to načte, tak je to problém rychle. Tak jestli můžu teda, když jsme v tom různém, já nevím, jestli sledujete tak stav lesa, jako nejenom našeho, ale kolem. Jo, takže v podstatě tím loňským suchem, že začalo všechno schnout, kůrovec začal žrat les a je možné, že do pár let přijde úplně osmrkový les, jo? Nejenom my, jako, ale všude. Jak Jíla říká, já mám vždycky nejčernější scénář, takže já říkám, už letos o něj přijdem, ale to. Máme problém, že tím pádem, že je hodně kůrovce, nebo suchem prostě to schne, jo, ty smrky, což logicky, jestli víte, kde podzemní voda, v jaké výšce, a když se podívete na vyvracený smrk, kde má kořeny, tak je jasné, že musí vstnout, že té vody není. Tak máme problém s lidma. Nemá nám to kdo dělat. Ze zákona jsme povinni to zlikvidovat, všeckou kůrovcovou tu, takže teďka já seženu maximálně lidí na, když to přeženu na pěkné stromy, na velkou těžbu, ale co máme slabší porosty nějaké, prostě tak nikdo to nechce dělat, i když jsme nabízeli už cenu, platilo se třeba 250 Kč za kubík, řeknu za těžbu, už se nabízel 350-400, stejně ti lidi nechcou to dělat, protože je to horší práce, jo, a nemáme jak, prostě nestíháme likvidovat to dřevo. Jo, mám strach, že jestli to leto bude, letos sice teď to nevypadá, ale jak loni, takže bude hruza prostě v tom. Tak jsem se chtěl nějakým způsobem zeptat, nebo jestli nezvážit prostě jiné možnosti. Jo? Chtěl jsem koupit stroj, který je schopný, že vytáhneme to dřevo prostě celé z lesa, třeba v těch 30-40 letých lesech. Začali jsme to dělat, jestli jste někdo byli, jestli Jarek byl třeba na té cestě, co jsme tu jednali, oni za Pavelkama. Tak tam je hromada, jo, viděl jsi to, hromada stromů vytáhli prostě tak, že uřežeme, jenom prostě vytáhneme s větvama ze všeckým na skládku a teď s tím potřebujeme něco udělat. Začali jsme v některých místech prostě to začneme krátit a valit, prostě prodat na štěpku za 120 Kč kubík, jo, což je nic, jo, to není ani na to vytažení, jakoby náklady, jo, za minusové ceny. Tak jestli nezvážit prostě nákup, chtěl jsem jiný stroj, myslel jsem, že to půjde z dotace, ale zjistil jsem, že na dotace to nepůjde. Takže menší v podstatě je to odvětvovací hlavice, jo, na hydraulické ruce, která chytne prostě a ten strom má odvětvený, já nevím, za minutu třeba, jo, nebo něco. Jo. Jenže pořizovací náklady na tu nejmenší, co by, aby nebyla úplně jako k ničemu, a to je 680 tisíc. A to odnese ten traktor, nebo na který stojí? No a bylo by to, že by to bylo za naším traktorem, co máme na kompostárně. S čím, že to má ruku vlastně hydraulickou, která by se dala pak využít i na jiné věci, protože drapák a toto přehození té hlavice jenom jeden čep a dvě hadice nacvaknout. Jo, tak v podstatě toto. Já jsem původně chtěl stroj za 1 500 000, který by stal za to, který by byl rychlejší. V podstatě jenom o té rychlosti, ale ta rychlost je rozdíl, to má posun půl metra za sekundu, ten pomalejší a ten rychlejší třeba metr za sekundu, jo. Je to sice rastolík, ale furt půl metra za sekundu je taky dost velká rychlost, že jakože. Tak jde o to, jestli ty peníze do toho investovat nebo ne. V podstatě o tom je. To je harvester, jo? V podstatě to harvesterová hlavice. Ona má i zkracovačku, jako, ona s ní by se dalo i těžit, ale s tím traktorem nezajedu do lesa, ona jako normální těžící, ale malá. Jako, no. Tak proč ta dotace ne, protože tam není ta možnost, jenom toto, a je tam možnost harvestoru, ale celý harvestor stojí x milionů a museli je tam podmínka 1000 hektarů lesa, což mi nesplňuje zase, že? Ale samozřejmě bychom harvestoru neužívili, jako, že to je blbost. A nebo z nějakou obcí dobrovali se spojit, to nejde do té dotace, se Zubřím nebo se Střetěží? To ne, to asi jsem neviděl. Měli dobrovali těch 1000 hektarů? No, to je zaprvé ne, jako, my máme 230 Zubří tež, tak to bychom museli víc obcí, jako. A za druhé, jak, my máme traktor, jo, traktor je náš, jo, zase, jo, a to. Takže o toto prostě nevím, co s tím, jako ušetření na tom bude. Za prvé velké ušetření, že to zpracujeme, jako jo, že nebudeme mít průser, to je jedna věc. S tím traktorem se dostaneš do těch míst? Ne, my to taháme na skládky. Ne, jo, my to tam. Jo, na skládku to dáváme. No na skládku, to celé, ty prostě náš dvařenu přijde, ukřeže to, jo. Chytne do navijáku, tři stromy vytáhne na skládku. Jo, a tam už si s tím můžeme dělat, co chceme, že jako, už to máme to.
Takže ušetření hlavní byl přidov to, že to stíhnem zpracovat, pak rychlost je nějaká, jak to mám napsané vůbec, že to zpracujem, další šíření kůrovce, samozřejmě čím později to zpracujem, tím více ten kůrovec šíří, tím větší škoda, že? S tím souvisí pokuty, že a další škody, no. A ještě začali jsme prodávat i vlastně, jak říkám, jsme začali deky, tak jsme začali prodávat veškeré stromy, že uklízíme už, protože ten kůrovec taky, ten, třeba ten lesklý, já nevím, jestli jste viděli kůrovce, to je jedno, jak vypadá prostě ten lesklý, to je opravdu malinký brouček. A on se začal šířit tím, že se začali dělat hromady v lese, jo, a nepálilo se, neuklízelo se to, nebo bylo to nahromadě, ale on se s ním rozšířil. Takže v podstatě tímto ušetříme, už jsme to začali dělat, že vyvážíme ten kles, jo, stejně z lesa. Takže jo, drvař to zhodí, odvětví a my stejně jedeme a ten klec vyveze. Tak to přitáhneme, máme to na skládce, přijede detič a platí nám těch 120 korun za ten prostorový metr, jako té štěpky. Takže ještě to prodáme, ale to je jako zanedbatelná část. Jo. Jo, mám tu psané 72 tisíc za rok, že to dělá. Tak, jako je to taky, je to každý nějaké peníze. S čím, že vlastně ještě další 30 tisíc ušetření na tom, že ten kles musí někdo uklidit v tom lese i si to skládá pro tu vyvážičku, takže vlastně 100 tisíc jako na tom klesu, no. Plus nějakých 120 tisíc to ušetří v uvozovkách, bychom zaplatili stejně tomu drvářovi, kterého ale nemáme, jo, kteří to nechcou dělat, jakoby. Ale návratnost, ten počítá nějakých 300 tisíc ročně, což bez nákladu, 310 tisíc ročně, jakože, jak to říct. Nám to nešetří. Takže no ale bez nákladu, nepočítal jsem tam naftu a řidiče, to není 300 tisíc, samozřejmě. To znamená, za jak dlouho zaplacené? Do 5 let. Do kolik? Třeba, no kdyby jsme počítali, že polovina, tak 150 tisíc ročně, tak děleno 680. No, to je 5 let. No, teoreticky, jak dojde smrk v lese, tak to můžeme prodat, ale a to dojde všechno, tak jasně ne. Spíš jako nedělá to jenom smrk, jako dělá to všechno, jo, jako jo, zase. Otázka zní spíš, za co to koupíš, když nemáme peníze. Měl jsem tam už několik drvářů, vždycky přijde někdo, se přihlásí a nechce to prostě zkusit a nemá to. No. Ne, měl jsem tam drvářů několik, zaplatili jsme, dali jsme opravdu skoro raz tolik, než se platí. Udělal jeden den a říkal kašlář, protože mají hodně práce, on má jenom už ten velký strom, než, jo, já nevím, jestli to dovedete představit, to je strom 20 cm větve vedle větve a on jenom odvětvuje z ohly, ještě je to úplně u země, že? A já jsem to zkoušel taky jeden den a říkal jsem, to by mě nikdo nezaplatil. Tak nevím teď, co to, peníze budou v lese na to teoreticky, protože už teď mi Táňa dávala, rozpovídaně jste se dívali na plnění rozpočtu, tak náklady k 26. máme 52%, když to řeknu v procentách, a příjmy 120%, jo? A bude daleko víc, protože ten kůrovec, no, nebo to sucho, sucho, musím říkat sucho, protože podle mě to je škody suchem, ne kůrovcem, no ten kůrovec už to jenom dodělává, jakoby, že už využije a masy to rozmnoží. A využijeme to osvědčování těch 7 let na takovou jako opravdu každoroční... No, další problém je, že máme strašných probírek, na které to je vyloženě dělané, jako jo, které taky nestíháme dělat a máme je dělat, jako jo. Takže vlastně to všechno se... Ano. I vlastně probírkový ten porozum. A třetí věc, těžko počítat nějaké příjmy, nebo sice za tu práci bude furt stejně, jo, ale záleží kam půjde cena dřeva, jestli bude problém opravdu velký s tím, tak cena dřeva půjde dolů, takže možná pak nakonec bude nejlepší, když tím strojem on i zkracuje, ještě stromy budeme rovnou do metru a prodávat palivo třeba, jako, ale aspoň já, jo, protože zkusil jsem to vzruši to začít dělat, že to prostě fakt začít taky drtit, ale to opravdu my zaplatíme víc za to přitažení. Jo, teď dostaneme něco za rozdrcený materiál, vyhodili jsme hromadu náklady na to a ještě vlastně i tu dřevní motu, co nám 40 roku roste, my vlastně vyhazujeme. No tak to považujem, že bychom ale používali potom na vytápění toho pláštera. No to jo, ale to jsou takové množství, jakože, no. Je to malé nebo velké? Velké množství, no jo. No to jo, ale to je větší množství, jako to jsou. Když jsme tu štěpkou, kolik jsme říkali, jsme to počítali, že? 300 kubíků, nebo to bylo tam 300 kubíků, aby ne? No ale to je ještě druhá věc, jako pořídit tu kotelu štěpkovou. Jako. Já si myslím, že pro informaci to stačí, ne? Tak zase kotelu má... Stačí, ale jestli uvažovat do té koupí nebo ne, protože jestli jo, tak to musíme co nejdřív, jo? Protože pak jak začne ten kurovec, jak začne, už jenom ten stroj se, myslím, čeká 12-13 týdnů. Jo? Takže bychom čekali do dalšího zastupitelstva třeba. To by bylo možné s dotací, ne?
Právě jsem to, ty jsi nebyla nebo nevím, já jsem říkal, že jsem to hledal a v dotacích je buď hardware store, což je celý stroj, který my zaprvé nemůžeme koupit a to tu možnost tam nepřipouští, to má jenom tu hlavici z toho hardware store vlastně. Takže to vlastně na to dotaci nedávají. Je pravda, že to jsou loňské podmínky jako toto, ale díval jsem se na 5 roků zpátky a nikde to nebylo. Jo, jako, takže mě to opadá. Třeba starší už použitá. Taky jsem se díval, stojí třeba 300 tisíc, další. Teďka u nás ve sklepě. Kde, co? V práci, na Petra ve sklepě. Jo? No, a potřebuji tomu ještě ruku hydraulickou. To, a do 3-bodovou závěsu, protože tam takto potřebujeme dát na kompostáru, takže aby to opravdu jenom jsem přidělal, oddělal. No a když to máš na traktor na kompostárnu, nebude to o tom, že se to bude být jako ty činnosti? Ne, ne, tak on traktor na kompostárně každý nedělá a v podstatě to je tak rychle ten stroj, že mě stačí ten Jura Randus, co máme zaměstnance, ten může týden chystat a pak ten traktor přidá a za den to udělá. Jo, všecko tomu nasví. To ještě pronajmem zubře. A to, no tak pronajmem, to už mám seriak s řidičem. No třeba, no. Jako nechci, sám nejsem schopný říct, jestli to, protože nevím, co udělá ta cena dřeva, že jestli prostě opravdu nebude pak levnější to valit do té štěpky třeba. Ale ne, myslím si, že nepředpokládám, že to půjde až tak. To pak zvládne i velké stromy, já předpokládám, to zvládne všechno, no, ale teď potřebuješ dlouhé 40 let. No, to no ano, ale to ten, co je docela malý a dělá průměry do 30 cm, což taky jsou, nejsou, ty probírky to udělá a udělá to i nějaké menší těžby. Ale furt... Do 30 cm, no to tak. Jako samozřejmě, já jsem chtěl původně větší, ale to stojí 1,5 milionu, jak říkám, a to už je, jsem si tak uvažoval, kdyby byla ta dotace 50%, tak je to tež těch 700 tisíc, jenomže když ta dotace není... A procent z toho je z těch porostů v takových těch sílách? No, procentách jako hektarově se dá říct třeba polovina, jo, ale jako kubíkově je samozřejmě méně, protože to je méně kubíků. Jako, druhá věc ještě, že není problém s těma většíma stromama, že furt ještě ten drvař, že nám to bude dělat, tak ten sporek kmeňa, když víte, jak je strom, tak má umětvený hned, že? A může do půlku třeba, může půlku odvětvit a druhou půlku přitáhnout s tím, protože stejně ten klec chcem dostat z toho lesa, jo? Takže mi je jedno, jestli to potáhnu u latinu a pak budeme zvlášť svážet klec, anebo to přitáhne celé a na té skládce a máme to na jedné hromadě, přijede drtič, koupí to a... Takže nevím, ale nejsem opravdu schopný říct, jestli se to opravdu vyplatí nebo ne, furt ještě si říkám, tak dobře, za 5 roků to prodáme třeba, když by to, jo, ale... Takže peníze bys na to... Peníze z lesa jdou, protože už to je už teď jsou v podstatě. Tania říkala, co máme ještě nezaplacené faktury, jakoby ne, nebo ne, nezaplacené, co teď tam je 200 tisíc nějaká, ona se tam je záloha, ale ona ho nepočítá. Jo, takže vlastně už teď na to máme, jakoby. Jo, a což samozřejmě bude dál. A tu cenu máš, to máš nějaký nástroj běžný na trhu? Toto mám nabídku přímo, to mi dneska poslali nabídku, protože já jsem chtěl jiný, jak říkám, ale to bylo ten 1,5 milionu a jsem počal na dotace. Tak jsem dneska narychlo, prostě jsem zjistil, že i ze Sabí, co dělá dotace, jsme to hledali a zjistili jsme, to není na to ta dotace, tak jsem prostě hledal nějaké levnější řešení. Takže jedna se od toho, co nejrychleji tohoto vytěžit ty porosty, které se napadlo. No. Že každým dnem, co netěžíme, jakoby ta kurovec lítá, když to řeknu, jeden kurovec, jeden pár kurovca má 60 mladých, ti za dalších 40 nebo 60 dní, no ani ne, 45 dní mají dalších, každý pár 60 mladých, jo, to je geometrickou řadu, myslím, že to dáš. A už je třeba to nejde? Nejde nijak. Jsou lapače, jakože, které máme po lese, přikoupil jsem hromadu lapačů, že jsem začal dělat i ty trojité, možná jste se někde všimli v lese, ale to, když jsem to četl někde, to tak, že maximálně 30% to může odchytit a to stejně nevěřím tomu maximálně. Ale furt 30% a 70% kurovce je ve dřevě, takže to je úplně zanedbatelné. A co státní lesy, jaký ty dodělají? Nevím, jak říkám, státní jsem neřešil, mluvil jsem s tím Zenicovákem, ten to taky začal řešit tak, že to teda začal štěpkovat a tak, že poruznu, že prostě to likvidujou. A to štěpkovat děláte, jak stáhnete a potom to... No, ty stromy stáhnem tak, bych je stáhnul proto ten strom, akorát přijede ten drtič a on si to podrtí sám a dá nám 120 Kč za prostorový metr. Ten drtič vám jezdí přímo z Plaskova nebo odkud? Teď, co mi tu jezdila firma, nějaká firma Klest Rakov. Nevím, co to je za firma. Ale to zaplatím, to dělají z lesa, protože ještě má vytaženo jak ty kulatiny v celku, ale vozí to ještě
s rukou a s vlažičkou. No, vyvlažejí zvlášť les. Jo, chci říct, no, že ekonomické. To je ekonomické, ale je to proti tomu ovci. A teď ta ekonomika, jo, to znamená, buď štěpka nebo palivo dřevo, jo? To je rozdíl. Za štěpku dostaneš kolik? No tak to jasné, tak za štěpku dostaneme 120 Kč za prostorový metr. Už podrcený. Což... No, to oni si podrťa sami, oni to podrťa. Jakože oni ho podrťa, řeknu ti, kolik je to metrů. Ano, 120 Kč, ale teďka... Volně si pane, to není nijak vysvětlené. Ano, volně si pane, teďka z kubíka... A za dřevo? Já přemýšlím, no já vím, já jsem přepočítal prostorově sypany a na kubík dřeva. Jako. No jinak, to bydlo kubík bydel prodáme teďka, teď máme z poslední výběrovky 650 Kč za kubík. A kdybychom z toho kubíku udělali, já teď přepočítám na ten prostor, že ten... No to mě nevím. No právě přemýšlím. No kdyby aj dva a dva neudělá. Dva neudělá. Jako tak jako dva, bylo jako, že by měl 240 Kč, místo 650 Kč. No a to vlastně to neuděláme. No s tím, že pro mě ještě, s tím, že do kubíku dáš jenom bydla, do štěpky dáš i ty větve. No to budeme štěpkovat stejně, jako pro mě to vytáhneme zalozeno, takže ty větve stejně poštěpkujeme potom. Jako. No, takže ty musíme počítat. A samozřejmě bych ty bydla, aby to vůbec někdo koupil, protože už říkají cena nedlou vztahle 1000 Kč, 1100, jo, teď je 650, jo, už jako ta cena to. Takže vlastně opravdu... Ne, ty bydla, to není, oni to ještě používají do dolů a různě prostě bydla, jo. Což my, když nařežeme palivo, tak zatím, ale nemáme zase takový odbyt, prodáváme kubík za 1000 Kč, ale je nařezaný na štípany, jo, musí tam být ta práce naložené, ještě dovezené, jo, takže ono to furt je lepší, když to někdo koupí v celé roce, až asi 50 Kč, že? No a ještě se zeptám, a varianta, než by případně byl stroj, nabídka nějaké samotěžby za nějakou cenu? A to už několik lidí už těží si to tak samotěžbou, jako že tady jak děláme to formou výstku, že si koupí někdo sušku, tak jsme to začali dělat, že prostě zaplatí se 200 a vytěží si třeba těch 10-20 bydel, jo, ale i pro ty lidi, oni už jsou zvyklí lidi, že prostě přidá chce takovou sušku, že když těží takové bydlo, jo, tak to odvětvuje opravdu dlouho a má furt z toho takový kus dřeva. A těch větví tam víc, než na ten stromu, co je prostě kus dřeva, jo, takže je ten problém, že ti lidi to nechcou dělat ani za peníze, na to je sladá, když to. Kolik tento materiál, teď myslíš co, ty? No, no. Jako si pokryje, zaplatí ten zprávě. Jo, tak kubíkově si myslím, že to není problém, jo, to jsem počítal, to určitě, jako za těch 5 roků by ti, vám záleží, jak bych to řekl, když s tím budeme těžit i ty stromy velké, jo, jakoby, jo, že opravdu ten třeba tu 12 metrovou kulatinu uřeže a potáhne odvětví v lese a ten zbytek už je po 30, tak tím uděláme, tak to bude třeba 1000 kubíků ročně. Jo, což jsem toto počítal, toto jsem počítal na 600 kubíků ročně, tak 370 tisíc. Ano. No samozřejmě, když čím kupíme větší stroj, tak tím je drahší, tím uděláme větší průměr, ale je drahší, že? Jo, což a ještě jinak vlastně on nejde ani. Jo, to je největší, co jde do 3-bodového závěsu, protože jinak pak už musí být napevno. No. Jo, to jsem vlastně taky volal dneska ještě, že jestli by ta ruka nešla větší, jako a... Stáhneš to v lese přímo nějakou místu a tam se bude jako to dělat. Ano, na skládky. Je to teď tak viděný zrovna, jak říkám, na té cestě za Pavelky. Tam je prostě hromada natáhaných ty. Měli jsme domluveno drvaře zase dalšího, dokonce Ukrajinci. Ani Ukrajinci to nechcou dělat. Jo? Přišli, ten dělali a stejně. Takhle ty agentury to si zkoušel všechno. Tady je hlavně, že my nemáme problém, já mám problém cena na to velké dřevo, jo, ty lidi, jo, ty drvaře. Jo, na to drobné. Ne, to jako agentury, které nabízejí pracovníky. Jo, ale tu no, nevím teda, jaké agentury, jako jestli by byl někdo, když je někdo drvář, tak má prácu. To drvář není, tak prostě to nemá smysl, jako jo. Jinak to řeknu, to jak bych tam poslal tady Jarka Novotného našeho, že co tam je, tak jsem ho poslal, tak on udělá za den kubík neudělá. Jo, což na to, což ano, když tam dojede autem osobním, benzín, jídlo a co mu zaplatíme, tak to prostě ne to, jo, to je... Já vím, jako, že v takových těch dřevářských jako firmách se ty lidi najmají před agentury a docela to svědčí.
jako říkám, už jsem tu měl strašných lidí, je vždycky jak vidět tu probírku, každý chce velké stromy, nechce to nikdo dělat a už opravdu se platil 250 Kč za kubík, dával jsem 350, 400 jsem nabízel, což ani nevím, jestli to můžu vůbec nabízet, ale prostě v takové zoufalé té situaci a stejně to nechci dělat. Ty nejsi úplně jako sám přesvědčený o tom, jestli jo nebo ne. Jo. No ale nejsem přesvědčený jenom z toho důvodu, že nevím, co ty ceny dřeva udělají třeba letos příští rok, jestli ten kurvec bude, ale to nevíme nikdo. No jo, ale to musíš nějaký zkusit odhadnout. Tak odhadnout se to si myslím, že dá, ne? Protože v kalamitě se pohybujeme a ty ceny klesají už stabilně víc jak rok, ne? Já si myslím, že už to moc níž nepůjde, jako každého čtvrt roku, nebo co mám výběrové řízení, přijde firma a říká, to jste dobře prodali, jo, prostě to půjde kus dolů a v podstatě, že pane Krupa, je to furt podobné, jako by, jo, ty suráky teďka šly třeba dolů, jo, trochu než toto, ale furt straší, ale oni taky nevědí, protože nikdo neví, co to počas udělá, jo, jestli naraz všetce tady sebrk, co vidíte, uschne, tak je jasné, že půjde s cenou někam úplně pryč, že, protože nikdo nebude chtít, že všichni budou mít dost. Ale víš, vlastně od Lonská je tam se šup, jakože, prostě v těch cenách. Je, to bylo dobře, to bylo dobře. No a co tě s tím, ty to vytěžíš a co se dá? No to myslíme všechno. To už nesadí, sadíme 25% smerek, 25% bůh, 25% dům, 25% jedle. Mícháme to tak, že kterákoliv dřevina, když odejde, tak vlastně les tam furt bude. A na sázení používají zase nějaké tyhle ty... No zase dohodáři, nebo ten náš zaměstnanec a VP, no tak VP v podstatě ne, protože VP nebo co? Pan Šimčík, jede brzo pryč, já ti vyhodnám, zdešel, který je znovu, že se tady stále. Jde, prosím tě, tak ti dám slovo, že tak to můžeme dořešit, když tak. Jo, jo. Takže minule jsme odprezentoval ten objekt B, tu červenou budovu. Od té doby jsem vlastně zaměřil tady ty přístavky, k těm se asi moc vyjadřovat nemusím, nebo jestli potom až nakonec. Jedná se o chlévy, o garáže, nějaký zemní sklep. A hlavně bych se chtěl pobavit o tom klášteře, o budově A. Oba dva objekty jsou částečně posklepené, ty sklepy jsou docela jako vlhké, no docela jsou vlhké. Tenhle sklep je přístupný pouze s takovými nízkýma vrátkama pod schodištěm toho velkého, no vlastně pod schodištěm klášterním vlastně. Je tam umístěný nějaký výměník pro provodu, je to bez elektriky, je to takové docela vybydlený prostor. Tady tenhle sklep sloužil asi pro nějaké brambory nebo pro něco. Teď jsou tam netopíři, je to takové. Teď už tady je vyčištěný, je to nádherný sklep. My to na fotou, jak jsem psal, jak bychom to radili otevřeli, zrovna ten sklep jsme třeba zpřístupnili. Jsou tam někdy odvodňovací drážky teďka, když se s tam vystěhovaly ty zbylé věci. Takže myslím si, že třeba nádherný prostor na nějakou vinárnu nebo něco takového uvidíte sami všichni, se přijďte, můžete podívat. Netopíři tam sice jsou ještě. Nikdo se chodí diváně nebo jsou. No, takže ten jakoby, je moc pěkný, je takový, jsou tam plenu ze stropy, že? Tenhle je teda v lepším stavu než tenhle. To musím najít. Ten objekt jsem... Se ještě zeptat, ano, ano. Tam byl někde nějaký průchod snad z toho ústavského sklepa do farní. Ano, ten tam je... Vím, že tam někde kluci utíkají. Ten je vlastně tady, on je teď zazděný při nějaké studii, co teď zpracovává pan farář, tak ho chtějí probourat a udělat tady nějaké zázemí. Nevím, jak je to daleko, ale je teď zadělaný teda... Totiž mám pocit, že ta horní část je jako v podstatě pod farou. Ano, to tady je vlastně farní sklep, pokračuje. Jo, a tuto dřív no, bylo propojené. Ne, to bylo propojené, to totiž byl farní sklep, jako, ale on byl pro nájmu ústavu, protože ústav tam měl nějaký část kotelny nebo něco takového. Jo. A potom v podstatě on tam měl kotelnu a jako recipročně za to zase ústav dával faře vodu. No, takže tak to bylo jako vykonatelné.
tady ty. A potom, když tam ti kluci utíkali, tak to se zazdílo, jo? Protože to byla nějaká prohlídka oficiálně, jako jo? Byla, ale tam jsme nebyli, tam nás nepustila. Tam nás nepustila. Ne, tehdy, než jste to ještě předtíralo s paní Tomanovou, byli jste pozvaní všichni. Někdo ze zastupitelů tam byl. Já jsem tam byla, když se otvíralo to nové, tak jsem tam byla. No, stalo by to za to, že tam kde teď, když máme klíče. No, uvidíme si to tam. Jako je to přístupné, že jsme procházeli skrz strom. No ne, ona nás nepustila na těch skladky jsme neviděli vůbec a půdu jsme viděli jenom jednu. A ne tu pěknou. Tak si to projdeme někdy. Tak kdykoliv chcete, je tam váš unkál. Takže nemá klíče zrovna. Tak to bych chtěl nějak organizovaně, ať tam chodíme každý. No, tak třeba za dva termíny jde a nějak. Dobře, no. Sejdeme se. Dobře, půjdeme. Vykreslově tam jsem ten objekt rozdělil na objekt A1, to je ten velký jakoby klášter, a A2 to je ta kancelářská část, to si potom ukážeme. Ten objekt v tom jakoby velkém klášteře, tady byl starý vstup, nebo ten je teď zase využívaný teď pro lešení, pro montéry. Tady je kuchyň velká, jídelná, ze dvou částí, ze dvou místností, spojovací chodba. Tady bylo nějaké zázemí pro kuchyň, záchody pro kuchařky, zázemí kuchyně, které je vlastně vestavěné do rajského dvora, který byl původně vlastně v tomhle rozsahu. Takže možná stálo za to, protože dneska ty nároky na to vaření jsou úplně jiné, že než dřív, tak stálo by za to možná to dát pryč a ten rajský dvůr obnovit v původním rozsahu. Tady v téhle části jsou úprava masa a dvě chladící místnosti. Tady byla nějaká sesterna a lékař. Potom ten objekt kancelářský, jakoby, tam je dneska prádelna, která asi zase funguje, a tady byly nějaké šatny pro prádelnu a ty jsou asi prázdné. Ta prádelna, tam zůstaly nějaké práčky, které tam nechalo jakoby ty sociální služby, a jedna z nich funguje, takže my teďka ten sociální podnik, tak zkušebně tam máme provoz, že prostě bereme tam teďka pro náš kulturní dům Rusy a zkusíme to tak využívat. Myslím si, že ta prádelna nebude potřebovat velkých teďka investic, aby mohla fungovat dál. Skoro zatím, pokud tam nebudeme mít nějaký záměr celkově a peníze na nějakou rekonstrukci, tak ta prádelna tam může být asi. Tady je kotelna plynová s ohřevem vody, schodiště do horního patra, tam je byt a zázemí kotelny, záchody, sprchy pro kotelníka. Objekt A1, druhé patro, tam vlastně jsou, nebo byly, pokoje s kuchyňkou, sociální zázemí, kde byla šatna, záchody. Tady byly nějaké sesterny zase pro personál, terasa, to je nad tou zázemí kuchyně, tak tady je rajský dvůr, objekt kancelářský, vlastně to byly kanceláře, tu byly nějaké pokoje, plus asi dva kanclíky, a tady je vlastně samostatný byt, který teď sloužil pro zácvič jako těch cvičný byt, tomu říkali, plus teda kuchyňka a sociálka v tomhle patře. V třetím patře objektu A1 zase ta sama dispozice, tady pokoje, spojovací chodba, zázemí pro personál, sociálky. V třetím jakoby patře toho kancelářského už jenom půdní prostor, tenhle je částečně zateplený, sloužil jako sušárna prádla, a pak je tady vlastně prostor už nezateplený, nevytápěný, to byla půda, a potom samostatná půda, opravdu půdní prostor bez nějakých úprav, krov vlastně. Tady se teď nedá nijak dostat, protože tady pánové zadělali tenhle vstup příčkou, tak jsme tam museli jít s nějakým okýnkem, aby jsme to zaměřili. Vůbec, tak by stálo za to nějak obnovit, než
se k tomu vyjádří hasič třeba. Ten objekt A1 má ještě teda čtvrté patro, kde končí výtah. Jsou tady podkrovní tři pokoje se sociálním zázemím, tady je záchod a koupelna, půdní prostor nad tím schodišťovým prostorem a potom vstup na velkou půdu, která je nad objektem A1, obrovská půda. V docela dobrém stavu, ten krov není nějaký jako nějakým havarijním stavu rozhodně není. Takže nějaký rok ještě vydrží. No a potom fasády jednotlivé pohledy na klášter, jak ho známe všichni. Tady vypadá líp. Pro chudo. A řezinu. Takže to je asi všechno, jestli fotodokumentaci tu taky mám, ale jestli budete organizovat nějaké prohlídky, tak je lepší to teda vidět, protože tam jsou fotky někdy z duben, březen. Dneska už je to tam určitě vyklízené a líp vidět. Takže my jsme to tam začali vyklízet už, protože tím, že to předali zadarmo, tak nechci říct, že tam byl hodně odloženě, ale spousta takových věcí, nějakých krámů tam zůstalo a určitě jako že jsme měli ten uklid tam probíhá postupně nějaký. A uklid to bíhá teda kým? Uklid probíhá vlastně takovým tím sociálním podnikem nějakým založeným, který tam teda založil, který založil pan Kunkal. A má tam zaměstnaného toho Mirka Šilerového, to je bývalý chovanec právě z toho ústavu. Teď je tam přijatý ten František Máchů, kterého, víte, jsem chtěl vzít původně od nás, Podobec, protože je to šikovný zedník na ty drobné zednické práce. Ale právě tím, že když vytvoříme ten sociální podnik, tak a to jsou vlastně takové chráněné místa, je možnost získat dotaci na toho člověka na příspěvek na jeho mzdu. Je to podle stupně postižení, ti nejvíce postižení mají až 75% dotace superhrubé mzdy, s tím nižším z postižení, jak je třeba zrovna ten František Machu, tak tam je příspěvek 5000 korun na jeho mzdu plus 1000 korun ještě na nějaké náklady s tím souvisící, jak na benzín třeba, případně na stravu. Takže mi to přišlo šikovné využít. Vždycky jsem o tom sociálním podniku uvažoval, nikdy jsem nevěděl, kde, jak ho využít a přišlo mi to tady takové šikovné, že když ten sociální podnik tady vznikne a měl by na starosti právě nějakou provoz a údržbu toho kláštera místo toho údržbáře, kterého chtěli původně vzít, což byl ten Mirek Polečku, který to nakonec odmítl, protože má práci ještě jinde. Odmítl to. No, prozatím. Takže myslím si, že ten sociální podnik by tam mohl přinést jakousi přidanou hodnotu, když by mohl provozovat třeba tu prádelnu, starat se o tu zahradu, kde jsem měl tu bylinkovou zahradu, že já už třeba kontaktovala Charita, Centrum Amika, že by byli rádi, kdyby ti jejich klienti třeba mohli do té zahrady chodit něco dělat na nějaké terapeutické kurzy a takové věci, s tím, že by z té Charity někdo s nima jezdil a dalo by se zase na to čerpat nějaké ty dotace. Takže teďka je situace taková, že vlastně máme pan Kunkal založil nějaký sociální podnik, který je on jediným jednatelem a vlastníkem, má tam zaměstnané ty dva, Mirka Šilera a ještě Františka Machového, ještě na ten inzerát, jak se ptal, se mi ozvala nějaká paní tady z Izašové, takže ta tam chodí prozatím na dohodu, taky má nějaké shodou okolností, je to taky paní invalidní důchodkyně, která tam byla zaměstnaná. A my jsme třeba dostali od paní vedoucí, jsem dostal asi 4 krabice klíčů, některé popsané, některé ne. A než se v tom Jirka vůbec zaměřoval, to byla katastrofa, takže paní chodila vlastně, myslím si, 2 týdny snad a hledala od všeckého klíče, popisovala to, dávala to do pořádku. A přitom se tam uklízí a pere a něco na té zahradě, zahradu udržujeme, seče se to a jsou tam nějaké suché stromy, které se uzhradí. Já nemám nic proti sociálnímu podniku, protože jsme tak uvažovali, jo, že tam bude někdo, kdo bude tady to dělat. Ale já si myslím, že by se měly jasně nastavit podmínky fungování. To znamená, že třeba teďka tam není ještě ani žádný nájezd.
Takže měli bychom si jasně říct, jaký tam bude nájem, aby oni nám ho platili, a zase by se měli říct ceny za služby, které oni vlastně budou dělat. Jo, na zahradě, které budou dělat té prádelny, protože oni v podstatě berou na našich pračkách za naši elektriku a vyúčtovávají nám to a ještě chtěli prášek. Takže jako, to jsou věci, které si myslím, že nejsou dobře a měly by se nastavit tak, aby to bylo jednoznačné, aby to bylo čisté a nemám nic proti tomu, aby to fungovalo, jo, to já si myslím zase, že je dobře. A já už jsem ti to říkala, co mi taky vadí, je to, že dělníci dělají nebo obsadili vlastně celou vstupní část tady z této strany, protože si tam tahají všechno nářadí, všechno možné, takže vlastně tam může být nepořádek, berou od nás 380, jo, takže to jsou věci, které si myslím, že nejsou dobře, které by se měly taky ošetřit. Ale toto máme jakoby podchycené, to já mám s panem farářem domluvené, že oni nám tu elektřinu zaplatí, já jsem takový zase, že nepotřebuju na všechno papír, máme to domluvené, že prostě až přijde účtování elektřiny, že se to zaplatí. Aby to bylo. No, a věřím tomu, že to bude, že snad se domluvíme. A ještě jsem chtěla... A i tam začítací, ale to ne? Ne. Tak jak to uhodneme? Odhadneme to, tak taťka je schopný říct, kolik ten vrátek spotřebuje a kolik. My máme spotřebu za celý klášter budeme mít. Pane Kupal, mám takovou dohodu, že dokud tam nic nebude, tak bude elektřinu celého kláštera platit sociální podnik, aby byli nuceni šetřit, dbát na to, aby tam bylo zhasné, aby nečerpali zbytečně. Potom v tom případě by mohli už fakturovat za tu, na to právo, jakoby celou tu sumu. Teďka tam fakturoval vlastně 90 Kč na hodinu za to praní, když tam ta praní. Když tam ta paní brala a on mi dal nějaký návrh příkazní smlouvy, jak by to mohlo fungovat, jak by ten sociální podnik, co by měl v popisu práce, jak by se o to staral, poslal jsem to panu Zelenkovi, našemu právníkovi, a se na to podíval. V tom návrhu je vlastně 25 000 Kč návrhovou cenu měsíčně, že by obec měla platit za tu správu těch nemovitostí všech, včetně údržby zahrady a já nevím, revizí a tady těch věcí, s tím související, jo, že by vlastně se o to staral ten sociální podnik, měl by za to 25 000 měsíčně, tady za to správu, včetně údržby té zahrady a všech je věcí. Myslím si, že to bude pro tu obec výhodné, protože kdybychom toho správce zaměstnali, tak tím, že Jirek Rajnov měl 22 000 hrubého třeba přibližně mzdu, takže plus odvody 34%, to vychází kolem 30 000, ale je to věc, o které můžeme jednat, není to, jo, předložím to na radě a mluvíme. Tak, no a v tom případě pak by měli platit i nájem za tu prádelnu, že a... No ale jako tam si třeba, když jsme si to měli na radě, tak se řeklo, že ten nájem se zatím nedělal, protože to nebylo zapsané na katastru, a teď už to zapsané je, tak si myslím, že by se to mělo dělat co nejrychleji, jako proč to odpadá. A ještě jsem chtěla jednu věc, že oni nám tam v podstatě nechali třeba ty pračky, jo, nebo možná v kuchyni nám tam něco nechali a podobně. Že by bylo dobré, i když to nemáme vlastně v majetku našem, udělat si v podstatě takovou jakousi revizi a seznam těch prvků. Teď se třeba tam ze školky dávají ty věci z té kuchyně, takže by to chtěla asi vlastně všechno doplnit do toho seznamu. A když se potom někde něco prostě zkazí nebo něco takového, tak se to z toho seznamu odepíše. Že? A i když jako není to oficiální inventarizace, jo, ale přece jenom to jsou asi věci, které jsou poměrně dost, třeba ta kuchyně nerezová, že? Takže jako... Z té kuchyně nerezovala nic nakonec. Oni si všechno, oni původně říkali, že tam něco nechají, jakoby, ale všechno, co bylo schopné, trochu tak si vystěhovali. Kuchyň zůstala prázdná, zůstaly tam jenom... Ale já jsem si myslela, že třeba ty věci, co se z té školky tam dávají, jo, že to je vlastně taky v podstatě to mají jako si hodnotu, že? Takže, no tak určitě, tak ty se jo, může takže, třeba zvlášť, že by i ten soupis, to jsme se domluvili s panem Kumpalem, že by se tam zůstaly nějaké skříně, postele, protože to jsem se domluvil s paní Tomanovou, ať to nevyhazují, že nebudeme vědět, co se bude potřebovat. Takže to pan Kumpal by to zestěhovali někde dolů na jedno místo, pak bychom to buď to nějak oceníme, třeba stáhnou, kolik by to stálo, a myslel jsem, že bychom to třeba nabídli lidem. Občas mi někdo už volal, že jestli tam nezůstala nějaká postel polovací, že je zájem, a tím, že na té půdě ty polovací postele nějaké zůstaly. A to je to, co jsem ti říkala, že se to dá vyhodit na ten internet a že o tom můžeme si dělat. Tak, můžeme to vyhodit. V
asi postavili určitě zájem, ale je pravda, že to jsou ještě nějaké prostě staré klasické mechanické, že? Jako, tam, oni teď tam lidi jsou zvyklí na trošku on velice říkám, ty práčky, to je takové nadužití, všechno jako funguje to, ale jediná je tam zůstala sušička, prádla, ta je poměrně slušná stavu a to ještě říkala paní vedoucí, že mi zavolá, jestli si ona bude zvolená pro to. A ještě jsem můžu jenom jednu věc, chtěla jsem říct, že jestli tam jsou netopíři v tom sklapě, tak to je otázka, jestli tam z toho teda pak jako něco dělat, nebo jestli prostě tam jim nenechat ty podmínky. Já si myslím, že jsou chráněni, takže no, myslím, já mám taky pocit, že to nebude tak. Tam nebude vlastně to ochranáře, nám tam nepovolí hlavní. Tak si, jo, tam bude netopíři. Tam asi nedovolí nahoře nic a ochranáře nedovolí. My jsme se v Brně chodili dívat do těch katakomb, protože tam měli netopíři. Jo, jakože to vlastně byl takový, jako člověk si do toho platil, aby je viděl. Přijde pan Oralek, máte svůj pravděpodobně místo. Jo, děkuji. No, já se chci jenom ujistit, nebo něco, jak jsi to říkal. Sociální služby, tady je pan Kumcha. To je ten sociální podnik, klášter Zašova rezervu. Sociální podnik. Já jsem to tady říkal na tom minulém zastupu. A on je tam sám? On je jednatel a má zaměstnance. On má zaměstnance svoje, jako jo? Jakoby svoje, no. A on obcí vlastně fakturuje měsíčně tu částku, co si říkal, těch 25 tisíc, jako jeho za ty... Pokud se domluvíme, tak by fakturoval. Teďka je to tak, že fakturuje za ty skutečně provedené práce, které tam dělá, tak fakturuje za ty zaměstnance, fakturuje hodinovou mzdu. Jo, 90 Kč na hodinu, já to tam chodím musím zkontrolovat, co udělali, jak to provedli, kolik hodin to souhlasíme si to. Takže kolik to obec stojí asi měsíčně? Doteďka si myslím, že nás to stálo bratru 10 000 Kč. Jenom 10 000? A to to praní? A tak to právě je zvlášť, no, tam je to 90 Kč na hodinu, nevím, nemám to asi v počítači ty faktury, je to vzdáno. Je to dohledatelné všecko. Potom by byl určitý paušál, 20 tisíc. Ano. A tam a by bylo obsahu. A kdo bude kontrolovat, to je odvedenou práci a tak dále, to mám tam dobře, kdo bude. Kdo si stále na to říká, tak buď já, nebo... Budovy má na starosti vlastník, že zase by to mělo být drobné opravy, by měli dělat jiný. A vlastně, když by bylo něco velkého, by měl ještě ty vlastník hajny. No, třeba pan Stokal má, když tam pozval hygienu, my jsme se tam dívali, že zrovna v té velké budově by se dala dělat možná jednoduše turistická ubytovna. Byl se na to zeptat na hygieně, jestli by s tím nebyl nějaký problém. Z hygieny by se tam přijel podívat, pokud by to šlo, my jsme se tam dívali, tam by se dala uzavřít takové elko, dvě velké místnosti, sociálky. Patře v tom klášteře, hned v tom patře jakoby nad tou kuchyní. Jo, v té kancelářské části. Aby se to uzavřeli, aby jsme tam řekli stovku, dvě stovky třeba za noc lék, že by možná to bylo jenom přes léto, že v zimě se tam musí dopít, že? A tak se říká, teďka ještě do těch prázdnin, prostě to vyhodí to zase někde kaníška a internet. A vím, že jsme se o tom bavili na tom strategickém plánu, když byla ta poslední schůzka, říkali... Myslíš, že to tak, teď se to nemůžu, kde je schodiště? Tady je velké schodiště nahoru a tam jak byly kanceláře, myslíš? Ne, na tvé straně nad kuchyní jsem myslel. Jo, na kuchyni, takže se všechno. Tak. No, myslím si, že zrovna asi tady ta velká místnost, teď ty sociálky, co jsou tam, ty sociálky. 37 kg, no. Tady jsou čtyři vlastně místnosti, že kdyby se to tady zavřelo. Kdyby jste myslel tak, že by se to udělalo teďka provizorně, anebo už to bude? Ne, provizorně, samozřejmě. Určitě, než tam něco bude oficiálně. Proto by nás nic nestálo, tam ty sociálky jsou, oni jsou relativně, tam chybí prkínka na záchodu třeba, ale baterky tam jsou. Já za pár korun prostě to tam trošičku zkulturníme. A bylo by to turistickou ubytovna, že by lidi prostě spali na zemi, v spacáku a tak. Přišlo mi to takové, že prostě by tam byl nějaký pohyb, nebylo by to úplně prázdné, ale
Nějaká kačka by se z toho dala vydělat, třeba... Co je to skolaudováno? Kačka by se dala určitě částka, ale... Proč toho třeba nevyužít, jo? Protože stejně to bude prázdné a něco by se tam mohlo využít. Třeba děcka, jak říkali, že mají ten tábor příměstský, že chtěli některou tu noc přespat, někdo by na fáře, takže třeba mohli přespat tam, udělat třeba takové dložky. A když se to tam uvidělo teďka, tak je to tam v takovém stavu, jakože... Teď, pokud vím, tak nejenom Maska, ale i spousta jiných výzev přišla právě zaměřená na sociální podniky a takové ty věci. Dělá se v tomto něco? Mám právě zkusku ještě, prostě tak vidí se objevují, jak je paní, jsou tady nějací Mikulajkovi vedle daníků, co by dní, tak její maminka zase vyřizovala nějakou projistku, nějakou dotaci, ani Mikulajková, takže zítra zrovna má přijet, že je teď nějaká dotace z Ministerstva práce sociálních věcí, právě tady na to sociální podnikání, že by se dalo získat příspěvek i na plat těch lidí, po případě na nákup nějakých věcí, protože si myslím, že ten sociální podnik bude potřeba nějaká třeba ten sociální podnik by mohl v podstatě žádat i na nějaké stavební úpravy, i na nějaké investice, ale jako tím, že to není jako obecní, tak teď nevím, jestli je vůbec možné o tom uvažovat, ale třeba by se vlastně mohli v rámci té dotace opravit ty prostory dole, kde vlastně chce mít ten sociální podnik. Ale já nevím, já jsem slyšela, já nemám to ale potvrzené zatím, že by tam mohla být jako dlouhodobý pronájem nějaký, kdyby to šlo jako i na tady ty stavební věci. Není to jenom o tom, že by zaměstnávali lidi, ale můžou si žádat i v podstatě o nějaké to takové věci. Jakoby já si myslím, že v tom sociálním podnikání ty možnosti těch získání těch peněz se otevírají. A to nejsou žádné jináčí. No právě, že myslím si, že pro to vůbec by to bylo vyhodné, když by jakoby spolupracovala s tím sociálním podnikáním, takže já jsem si myslel, tam může ta obec být vlastníkem menším než 50%, takže kdy ta obec třeba, jsem říkal teďka panu Kunkalovi, zkuste to rozjet, tak když se to prostě bude, uvidí se, že to půjde, ať to teď není prostě, že ta obec by to musela dotovat. Když by se mu to, a má to celkem podchycené, jakž takž si myslím, že by to mohlo být, a když by se ukázalo, že se to rozjede, tak ta obec by potom do toho mohla vstoupit, nebo opravdu je tu i ta možnost té spolupráce. Já vím, že třeba vůbec máme vyčerpány teď to de minimis, že a třeba ten sociální podnik by mohl žádat zase, jo, tak tady na něco prostě z této oblasti podpory a využít to právě v tom klášteře. Myslím si, že je to možná cesta, kterou bychom se mohli dát. A furt mi to přijde, je to tam nějaký ten sociální podtext, to bude mít, že prostě se řekneme, no, dívejte se, máme tady vpivu, ale pak, že zaměstnáváme tam nějaké prostě postižené lidi, máme tam sociální podnik, kteří se tu starají o tu zahradu bylinkovou, jsou schopní tu něco vypěstovat. Myslím si, že ta myšlenka není špatná. Těch lidí pánů se takových, jakoby, když se to ukazuje, tak na ten inzerát našli Martina Machová, vlastně taky ta Iva Hruba, oni s tím přišli ty holky s tou myšlenkou toho sociálního podnikání. Oni měli trošku jinou představu, třeba víc do toho bylinkářství a zemědělství. Já zase jsem to teďka spíš na tu údržbu tady postavil, ale třeba, jo. To se nevylučuje, to se mu to může... Přesně tak, ono se uvidí, jo, od září ta Martina má zase nějaký ten kurz sociální, nebo dokonce si udělala nějakou bakalářskou sociální práce, takže už by tam mohla pracovat, a kdyby tam někdo, kdyby tam je zdravití, postižení lidé, kdo se jim může věnovat, protože má na toto vzdělání. A vím, že teďka, když už sbíráme ty bylinky třeba, vzdělají, že vozíme pro to Olomouce, tak už tam chce dělat nějaké papírové špunty, že nám dá prostě tady lepit, že dá 70 korun, 70 haléřů za jeden špunt, že už by to některá ta paní postižená třeba, nebo nějaká, mohla tam prostě, už je to nějaká činnost. A třeba se to prostě takto nabalí postupně na sebe. A právě ona si myslím, že není špatný nápad, protože je to tam na to nachystané a de facto bez nějakých dalších stavebních by tam mohlo. A ta Prádlana tu třeba není, možná by, vím, že kulturák, když jsme si právě sami, tak Veronika říkala, že jim to zabere polovicu pracovní doby. Takže to je takže na poloviční úvazek té práce. Když by se už se mluvil s Perovskou z Veselé, prostě, že tady bude sociální podnik, kde on tere, tak taky říkal, že si tere sám, protože je to dá je všude, a že kdyby to bylo za rozumnou cenu, tak už si nechá prostě vyprat tady. Takže možná bychom se tomu potom nevěděli dál. Jako ten sociální podnik je furt o tom, že vlastně on si sežene dotace na sebe, jo, a bude si vlastně jakoby rozšiřovat tu svou činnost.
ale my si musíme říct, jaké máme možnosti na to, aby jsme opravili vlastně ty baráky, že? A tam těch možností moc není. Jedna je teda to, že by se třeba ten spodek mohl zkusit najít nějaká ta cesta s tím sociálním podnikem, ale jinak já, jak jsem to dávala dohromady, tak teďka mi přijde, že skoro vlastně nemáme šanci na nic než na ten chodus, na to bydlení pro ty důchodce. A to je ještě vlastně omezené těma 600 tisícama na tu bytovou jednotku, kde jich může být, myslím, 22 jsem tam psala, že? A já si myslím, že my bychom měli vlastně maximálně využít tuto dotaci, jo, aby jsme dostali těch 12 nebo 13 milionů, nebo kolik to tam vycházelo, aspoň něco, prostě, kde můžeme udělat tady ty bytové jednotky, takže bychom museli udělat nějakých 20 bytových jednotek na to, aby jsme vlastně dostali tady těch 12 tisíc. A to je to, že obsadíme třeba celé první patro a celé druhé patro toho A jedničky. A teď je otázka, jestli to takhle nastavovat na tu architektonickou soutěž, anebo prostě hledat ještě nějakou, říct si, že třeba jenom čas, jenom máme představu, že žádných 20 bytů nejsme schopni dát důchodcům, protože kdybychom byli schopni, tak by to byli důchodci od jiných, protože nebyli by to od nás, nicméně nám by to mohlo být jedno, protože budeme brát normální nájem, ale můžeme si říct, že pro naše důchodce stačí třeba jenom 5, tím pádem budeme mít jenom 3 miliony dotace a co budeme dělat s těma dalšíma prostorama zase. Já jestli to by bylo úplně šťastné, tak je to řešení toho. Jednak si myslím, že za těch 12 milionů tam té práce moc třeba ani neuděláme. Já jestli bych nezkusil ještě hledat jinde třeba v těch přihraničních spolupráci. Přihraniční spolupráci, si myslím, že tam je jediná šance na to muzeum, na ty smutky, jo. Ale to ubytování z toho, maximálně ta turistická ubytovna, ale další nějaké ubytování asi těžko. A nebylo by s tím, co říkáš, jako problém s tou podmínkou, kterou máme ve smlouvě? Tady tohle to ne, tam by mělo být, já jsem si tu smlouvu četla, tam je to tak, že vlastně, když tam máš nějakou službu, pobytové služby, jo, to spojené se sociální pobytová služba, tam by musela být nějaká trvalá péče. To je sice sociální bydlení, ale je to o tom, že ten člověk platí normální nájem. My to ještě skonzultujeme na ministerstvu vnitra, ona by Sabinka tam psala a oni odpověděli tak nejednoznačně. Nicméně ten kódus by to měl splňovat, když jsem spravil s Ladislavou Srpčovou, tak ta říkala, že to jsou byty pro seniory. Tam je jenom, že se jmenuje komunitní dům seniorů a dolů je, nebo někde je společenská místnost, aby oni se mohli zhánět a má to scházet a má to nějaké prostě podmínky, je tam nějaký minimální počet bytů, maximální počet bytů. Tam spíš si myslím, jestli vůbec z toho architektonického hlediska, jestli se nám tam vydaří dostaný to výkry. No já jsem zkoušel udělat podle podmínek kodusu takovou rozvahu a do těch dvou pater se mi povedlo těch bytů nasázet 11. A to čtvrté patro, nějaký nadstandardní byt, ale nevím, možná, že by tam šly dva, ale je to problém, ta může to podprovím. Jo, s tím, že jsem nevyužíval tu levou část, tu A1, protože tam je to konstrukčně docela nešťastné to tam dávat. Jo, možná, že by se tam vešly třeba ještě A2, pardon. Tam, že by se možná vešly ještě tak dva byty, ale jako za cenu konstrukčních nějakých úprav. Já jsem to udělala jenom odhadem s metrama, ale já jsem taky v podstatě na té A1 do jednoho patra těch 5 až 7 bytů, což by odpovídalo nějakých 10 až 14, tak jsem někde tam, kde jste říkal vy, jo, 11 bytů je mezi tím. Takže záleží o to, na tom, jak další prostory, protože ten prostor tam je, ten byt je relativně malý, že? Toto je tam hmotová rozvaha jenom, takže tady by vyšly 4 byty, jeden nějaká nudle, nevím, jestli by nám prošel na, podle těch, kdo tam mají ještě nějaké lepší podmínky. Ty společné prostory, to je štěstí, no. Ty chodby, tam je jich moc. Takže tam se asi musí úplně tak uvažovat, ne, že tam jsou třeba, já nevím, záchody nebo něco takového, když by se to dělalo na byty, tak by se tam muselo vlastně celé předělat. Jo. A udělat tam třeba další. Sem by šel rád ještě jeden byt, jo, no. Ale opravdu já jsem šel cestou levnou, jo. To už by stálo. To jo. Takže
To tady by byla nějaká ta ubytovna, protože tady do tohohle se mý byt prostě nevejde, tam je dost nádherně. Aby tu ubytovnu taky viděl. Pláze. Jirko, a tam prosím tě, tam jsou venkovní zdi metrové a vnitřní kolik? Metrové, no v každém patře jiné, čím jdeme níž, tím horší. Metrové v druhém patře jsou 80 a v třetím půl metr, hruba. No a v druhém patře je to vlastně to samé. Takže těch bytů by tam vyšlo, oni myslím, tam je maximálně 10 počinů, já to nevím, přesně na tom kozuc nemám než takový před sebou, ale vyšlo by nám jako maximálně počet bytů, jestli udávají kolik, nebo minimálně. Maximálně 25 minimálně. 10 minimálně, tak na tu nejnižší částku by bylo stále. Takže bychom se nějak dostali, jo, ale... To, že si opravdu necháme zpracovat nějakou soutěž o toho projektanta, někoho a běží. Ale zase asi si musíme první říct. No, nechtělo by to udělat ještě půl desáté jako prohlídku, aby jsme řádali teda všichni, kteří už viděli jako všechno. Potom pracovní skupinu ukážte. Jenom úterý mám volno. Příští týden úterý? No jinak nemůžu ani ten den. Možná dejme si termíny dva. Jako, no, prostě... Jinak dívejte se, pan Kuchal, tam každý den, kdo budete chtít určitě. A jo, zase zdržuje, že jeho, když bude dělat smysl plnou práci, že? Ale po týdnu po poutí třeba... Já jsem mu říkal, aby dneska jí přišel, říkám, no, tady je, ale prosím, že to bude 8 hodin a... Nebo ještě tento týden? Nebo ještě tento týden. To Tak můžeme udělat dvě, tak už čtvrtek a úterý. Jo, takže čtvrtek odpoledne, já nevím, 15. Tak to čtvrtek, jo? Zkus to prověřit s ním, aby tam byl a dej to na mail. Ještě bych to pondělí vyšlo včera tak až o třetí hodině. Pondělí 27. Ale už odpoledne. Nebo tedy, já bych si Já jsem odpoledne. Každopádně bych zaukoval ale masku, ať vyštrachá co nejvíc možností. Teď vím, že ty výzvy od masky chodily a tam bylo v každé druhé, prostě bylo zmínka o nějakém sociální podnikání, sociální nevím co. Takže ať to prostě urají ze všech stran a dají prostě možnosti. Já jsem se dívala i na výzvy, které už šly, anebo výzvy, které jakože ještě budou, ale jako hodně je to tam o nějakých projektech na lidi, jako jo, jakože... No tak, ale to je třeba teď na ten rozvíc, zrovna potřebuje být. Ale investice je z těch sociálních problémů. Jasně, ale teď... My to po fázích, teď řešíme nějaké projekty, teď potřebujeme zaměstnat lidi a rozjet to nějakým způsobem, pak jako můžeme hledat dál. Já jsem konzultovala i s tou paní Pilařovou, která vlastně sama dělá dotační tituly a dělá žádosti, taky se nedopracovala na další věci. Jako ta přeshraniční spolupráce není nadefinovaná. No, takže to prohlídku bude? Takže to prohlídku ve čtvrtek odpoledne a pondělí odpoledne. Čtvrtek 15. A pondělí kolik? A pondělí taky 15. Může být? Takže to bylo asi to... Ještě můžu, otevřel jsem ještě situačku. Chtěl bych jenom upozornit, že některé stavby nejsou zapsané v katastru. Kotelna není vůbec, to nechápu, je možné, ale ona je součástí parcely 16 a v 16 není o stavbách ani žárka. Objekt 11 je součástí toho nádvoří jenom zapsané jako stavba, ne, jo, takže taky to moc košer není. A tady tyhle, ty tam nejsou vůbec. Jo, ale ta kotelna to mě zaráží, protože ta se dostavila v roce 85, musela být skolaurovaná, protože funguje. Já si myslím, že s tím vaším projektem, nebo s tím baskotem, tak není problém to na tom stavním úřadě
dokončit. Jenom jsem to chtěl upozornit na to, že v pořádku to moc není, ten se na to někdo otázal. Tak teď ještě spíš otázka, jak psal Jožka Krupa, jestli najít to, jako nezjít si opravdu naprosto jasně, co chceme a najít cestou spíš bořit, než stavět. Tam to tam, on to tam měl napsáno a myslím si, že to není jako myšlenka, která je cestná, protože jestli tomu chceme dát nějaký smysl a ráz a obnovit tam to jako památku, jako budovu, tak tam těch přílepků přistavit a podobně blbosti. Napsal, tak je v podstatě jeden názor z více, jo, jako já s některýma věcma, které on tam napsal, souhlasím, ale některé mám třeba úplně jiný názor, já si pak nemyslím, že by třeba to bečko mělo být na to ubytování, jo. To mi přijde tak, že když se jenom vylíčí, tak máme školu, jo, uděláme lepší sociálky a v podstatě může to tam fungovat jako třídy. To si myslím taky. To je postavené jako školní budova a ano, to zůstane. Protože každá další rekonstrukce to spíš znehodnotí. To je jako... Takže nemyslím si, že to, co na Slovenska je dogma, kterou bychom si měli držet. No ne, já... V podstatě o tom, že to může být jako podklad. Ano, jo, ale... Měl to zpracované pěkně a myslím si, že díky za to, protože aspoň máme o čem mluvit. Něco je přesně. A zkusme mezi tím jako prověřit ty možnosti dotační, protože tam už je to zkusku ještě s tou paní ještě by možná stalo za to zkusit oslovit nějaký sociální podnik, který funguje tady někde v okolí a prostě zajít tam a poptat se na zkušenosti, na možnosti. Ale žádný sociální podnik nedostal takové prostory jako tady zašené. Já vím, ale už mají prostě celé ty prostory využíval ten sociální podnik, že? To není o tom, že by to přesně, že by to využívají celé. Tam jde o to, že získáš zkušenosti, že jo? Budeš zeptat se jich, jak to dělají, kam, jaké zdroje využívají, kam chodí mečet. A to možná zrovna ta paní Mikolajková, víš, že poradí zítra. Určitě jsme otevření čemkoliv, takže budeme zkoušet. Dobře, já si myslím, že nastane mě zapomnět, jestli máte někdo ještě něco. Já jenom nevím, co s tím vlasem. Z toho se mi hlobali. Takže další hodinka. Já už nečekám nic. A stejně, to rozpočtovou změnu, nemožná ty stanovat, co si říká? Rozpočtová změna, říkala Táňa, když bychom chtěli, že jenom napsat číslo pořádové rozpočtové změny a dopíše to zpátky. Jako měla další bod rozpočtová změna. Na 7000. No, z příjmu lesa do výdajů lesa, nebo tak asi. Mohl bych si dovolit poznámku tady k tomu tématu. Prosím. Děkuji. Já jsem byl asi, není to možná ani 10 dní zpátky, mluvil jsem tady se známým ze Zašovem, který jako dělá takové probírky nebo prořezávky. Teď nejsem lesák, takže možná je to trochu rozdíl. Prostě takové ty jezdí si těží do... Na vrch do lesů nad Zašovu, ale ne do obecních, ale ty do lesů, které patří pod lesy České republiky, to znamená, je to ještě dál pravděpodobně, to vlastně možná potvrdí, že obecní lesy jsou asi tady blíž a níž. A když jsem se ho zeptal, co v obecních, jako tam on říkal, obecní lesy nemají, nebo co. A to mluví o Pepovi Tatrkovi? No tak, jako to je asi jedno. A já myslím, že to je jedno. Já jsem chtěl říct, že možná tady by lidi byli, ale možná o tom nevěděl. A možná, že jezdila zbytečně ještě dál. Takže, jako jestli ještě, jako chápu na každopádně jako nějakou mechanizaci, zvýšení produktivity, ale opravdu zkuste prověřit, jako jestli tu ty lidi nemáme a třeba by byli rádi, že by jezdili ještě, měli by to blíž a no, jako nemuseli by jezdit až desi tam na Uštín nebo... Můžu se zajít k tomu, to jde o stovky kubíků, jo, a oni většinou jsou třeba, jak zrovna ten Pepa, když znáte, jako tvrdé dřevo, jo, že nesmrkové, jo, že v tom je rozdíl, to máme jenom smrk víceméně jako. No však to smrkové, když jezdí na to smrkové vlastně, jo. Nabízel Pepa Plandor, se s ním bavil, říkal mu, že prostě jsem fánil, že Pepa mi dělá v lese, tak si říkal právě zrovna toho Pepu Zátopka,
říkal, že mu řekne, jestli chce, neozval se, říkal, že mám mi zavolat, bude chtít. Ale furt to jde o, prostě o nic, jo? Jako co on odveze na tom vozíku za autem, nebo čím to vozí, jo? To je zanedbatelné. Jako vlastně já jsem dal jeden příklad, ale lidí může být, jako rozumíš. Takhle, říkal, že mi chystá víc lidí si to tak, jo? Ale prostě vždycky se nám chystá vozit dva a prostě tím to skončí, protože končíš. Prosím vás, tak já to ukončím asi pro dnešek, vypadám vlastně, že to asi dneska nerozhodne. Jste mít dobré, no tak jako pak za tři měsíce už možná bylo pozdě, ale to je jedno. Dobře. To je zase černý scéna. Dnešek, já čekám ten sociální podnik, aby to tady jedno. Děkuji vám za...